Mitsuo Ando se probral ze sna, v němž se propadal do moře. Do šplouchání příboje se vetřelo trilkování telefonu a rázem ho vytrhl ze spánku, jako by se nad ním zavřela hladina. Natáhl ruku přes okraj postele a zvedl sluchátko. Haló? Ozval se ženský hlas, tak nevrlý, až se Ando otřásl. Už to došlo? Jo, došlo, odpověděl Ando otráveně. Rozvodový rozsudek. Manželka, bývalá manželka, chvíli mlčela, pak ze sebe chraplavým hlasem vypravila. Myslím, že mi dlužíš vysvětlení. Vysvětlení čeho? Zeptal se nechápavě. Toho, co jsi mi udělal. Ando stiskl sluchátko v pěsti a zavřel oči. Co pak mi to bude vyčítat den co den i po rozvodu? Děsivá představa. Jak jsi to mohl udělat? Hlas se jí třásl. Řekni něco. Začala popotahovat. A co? Už rok a čtvrt se nebavíme o ničem jiném, co bych ti k tomu ještě měl říct. Přiveď mi ho zpátky. Bylo by pro tebe lepší, kdybys na to zapomněla. Přenesla se přesto. Věděl, že nemá smysl jí to říkat, ale nic jiného jej nenapadlo. Začal pokládat sluchátko. Ještě z něj zaslechl poslední zoufalý výkřik. Přiveď mi Takanoriho zpátky! Přestože zavěsil, ozývalo se to jméno ze sluchátka dál, až vyplnilo celý pokoj. Takanori, Takanori, Takanori. Ando vytáhl z police s knihami obálku a z ní vyklepal několik propletených pramínků vlasů. Jediná hmatatelná věc, která mu po synovi zbyla. Ando se mu tam v moři otřel rukou o hlavu a když se ho pokusil k sobě přitáhnout, vlasy mu vytrhl. Tělo už nikdy nevyplavalo. Nemohli připravit ani řádnou kremaci. Ten pramínek vlasů představoval vše, co Andovi ze syna zůstalo. Půl deváté. Nejvyšší čas vyrazit do práce. Práce pro něj v těchto dnech znamenala jedinou útěchu. Pouze v okamžicích, kdy se do ní plně ponořil, dokázal uniknout s párům vzpomínek. Ando nejenže přednášel forenzní medicínu na lékařské fakultě Fukuzavovy univerzity, ale pracoval i jako patolog Tokijského ústavu soudního lékařství. Proletěl očima dokumenty související s další mrtvolou. Mrtvolu našli s rozhozenýma rukama i nohama. Ando dotyčného znal. Dobře ho znal. Byl to jeho dávný kamarád z Vysoké a nikdy by ho nenapadlo, že ho jednou bude pitvat. Ryuji Takayama býval Andovým spolužákem po celých 6 let studií na lékařské fakultě. Andův zrak spočinul na řádce s uvedeným časem úmrtí 21:49 předešlého večera. To je překvapivě přesný údaj, zvedl Ando oči k policejnímu poručíkovi, který měl pitvě přihlížet. O, měli jsme tak trochu štěstí. Prohodil poručík nenuceně a usadil se na židli. Poručík se otočil ke svému kolegovi, mladému seržantovi. Mai Takanová je tady, že? Zajdete pro ní. Jistě, pane. Není to příbuzná, ale právě ona objevila tělo. Jedna z profesorových studentek. A taky jeho milenka. Zmiňovaná teď vstoupila do kanceláře. Zhodou okolností jsem se se zesnulým panem Takayamou znal na Vysoké. Prozradil jí to, aby jí alespoň trochu uklidnil. Mai zvedla oči. Říkal jste, že jste doktor Ando? Ano. Se zájmem si ho prohlédla. Pak s neskrývaným potěšením přemhouřila oči a nepatrně kývla hlavou, jako by se setkala se starým přítelem. Těší mě, že vás poznávám. Mai začala Andovi tlumeným hlasem vyprávět víceméně tutéž historku, jakou předešlého večera vypověděla policii. Zrovna jsem se vykoupala a sušila si vlasy, když zazvonil telefon. Hned jsem se podívala na hodiny, mám to tak ve zvyku. Zvedla jsem sluchátko a chvilku na to jsem z druhého konce zaslechla výkřik. Nejdřív jsem si myslela, že je to nějaký hloupý vtip. Překvapeně jsem odtáhla sluchátko od ucha
ale výkřik přešel ve sténání, které nakonec utichlo úplně. Připadala jsem si obklopená takovým zvláštním klidem, jakoby ne z tohoto světa. Přiložila jsem si sluchátko zpátky k uchu, poslouchala, jestli se ještě něco neozve, a celou dobu se děsila toho, co možná uslyším. A pak se mi najednou před očima vynořila tvář profesora Takayamy. Poznala jsem ten výkřik, znělo to jako jeho hlas. Zavěsila jsem a vytočila jeho číslo, ale měl obsazeno. A tak jsem odjela k němu do bytu, abych zjistila, co se přihodilo. A když jsem vešla, byl tam, u postele, v pokoji za kuchyní. Ando ani nepotřeboval, aby pokračovala. Měl k dispozici fotografie. Ty o Ryujiho neživém těle hovořily výmluvněji, než mohla jakákoliv slova. Do chodby kpitevně dopadaly kosé paprsky ranního podzimního slunce. Přesto tu bylo jaksi šero a zatuchlo a jejich gumové boty při chůzi odpudivě vrzaly. Na pitevním stole na ně čekal Ryuji Takayama, úplně nahý s vypouklým bílým břichem. Vzal skalpel, zanořil ho pod bradu a projel silnou svalovinou až dolů k podbřišku. Už první pohled na povrch orgánu, který ještě před 12 hodinami pumpoval životodárnou krev, Andovi napověděl, že v srdci došlo k vážné nekróze. Část věnčité tepny, která ze srdce vycházela a obtáčela se kolem něj, byla ucpaná. Nemohla tudy proudit krev a srdce se zastavilo. Ando sebejistě konstatoval: infarkt myokardu následkem ucpání levé věnčité tepny. A pustil se do vyprošťování jater. Poté prozkoumal ledviny, slezinu a střeva, prohlédl obsah žaludku, ale nenarazil na nic zvláštního. Právě se chystal otevřít lebku, když vedle něj podezřívavě natáhl krk asistent. Pane doktore, podívejte se na to hrdlo. Asistent ukázal dovnitř do rozříznutého krku. Na sliznici na povrchu hltanu se v jednom místě utvořil vřet. S příčinou smrti to pravděpodobně nemělo nic společného, ale přesto z něj kousek odřízl. Bude si muset počkat na test vzorku tkáně, aby zjistil, o co se jedná. Ando si znepokojeně stoupil k rakvi a přejel dlaní po Ryujiho těle od prsou k břichu. Ucítil, že v oblasti podbřišku něco vyčuhuje, a rozhrnul župan. Když se podíval zblízka, zjistil, že mezi stehy kousek nad pupkem kouká cípek novinového papíru. Byl narůžovělý od krve a ulpěly na něm kousíčky tuku. Ando bílou hmotu otřel, aby viděl na čísla vytištěná na papíře. Byla maličká a těžko čitelná. Sklonil se k ním. Pak je rozeznal, 6 číslic ve dvou řadách pod sebou, 178 a 136. Bůh ví, proč se mu ta čísla pevně vryla do paměti. 178, 136. Po dopoledních pitvách Ando zamířil k nádraží Otsuka, aby se někam došel na oběd. Vstoupil do první čínské restaurace, na kterou narazil, a objednal si denní menu. Jeho mysl byla jako list fotografického papíru, na který se promítly ony číslice z novin. Nijak kategoricky nevylučoval existenci nadpřirozených jevů. Přesto si připadal hloupě, že je těmi čísly tak posedlý. Ale byl. 178, 136. Znamenalo to něco? Konec konců Ryuji byl blázen do šifer. Mezi dvěma sousty polévky Ando rozprostřel na stole ubrousek, vytáhl z kapsy propisku a čísla si napsal. Potom přiřadil každému písmenu latinské abecedy číslo od 0 do 25, takže A se rovnalo 0, B se rovnalo 1, C se rovnalo 2 a tak dále. Pomocí tohoto klíče mohl rozluštit jednoduchou substituční šifru, ten nejzákladnější kód. Nic nevyšlo. Teď tedy musel složit některé číslice dohromady, aby získal i dvoumístná čísla. Začal si na ubrousek sepisovat možné kombinace RIBDG nebo BHING nebo RING. Jen jediná z kombinací dala dohromady skutečné slovo RING, ring, kruh.
Měli se sejít na lavičkách před knihovnou. Mai Takanová volala do ústavu soudního lékařství včera. Sdělila Andovi, že večer po pitvě poměrně brzy opustila ostatní, kteří se chystali bdít u mrtvého, a vrátila se do Ryujiho bytu. Potřebovala dát dohromady nevydaný rukopis, na němž Ryuji pracoval, a objevila přitom něco, co jí nedalo spát. Matně naznačila, že by to mohlo nějak souviset s Ryujiho smrtí. Tehdy večer před 10 dny jsem vyklouzla od profesorových příbuzných poměrně časně. Vrátila jsem se k němu do bytu, abych dala dohromady ten nepublikovaný rukopis. Než jsem skončila, zazvonil telefon. Byl to Asakawa, jeden profesorův kamarád ze střední. Zřejmě nevěděl, že pan profesor zemřel. Tak jsem mu stručně vylíčila, co se předešlého večera stalo. Pana Asakawu to naprosto šokovalo. Pořád dokola se mě ptal, jestli jsem si něčeho nevšimla. Byl dost rozrušený, ale zarazilo mě, na co se zeptal pak. Zeptal se, neřekl vám těsně před koncem něco? Žádná poslední slova? Nezmínil se třeba o nějaké videokazetě? Videokazetě? Ano, zvláštní, že? A slyšela jste od Ryujiho něco o nějaké videokazetě? Ne, nic. A nevíte náhodou, jak bych se s panem Asakawou mohl spojit? Myslím, že mi ho pan profesor představil jako Kazuyukiho Asakawu z Daily News. Ando si to poznamenal do diáře. Když zavolá do redakce, neměl by být problém získat na toho člověka nějaký kontakt. Možná si s ním bude potřebovat promluvit. Od té doby, co se rozešli s manželkou, žil v schátralém 4-patrovém činžovním domě u Jojokského parku. Ve stísněném bytečku měl pocit, jako by se vrátil do studentských let. Nic tu nenasvědčovalo tomu, že by mu nějak zvlášť záleželo na kvalitě života, který vede. Jediný nábytek tvořila knihovna a hliníková postel. Vyšel dovnitř a zamířil k oknu. V tom zazvonil telefon. Prosím? To jsem já. Okamžitě ten hlas poznal. Jen jediný člověk začínal hovor těmito slovy a vůbec se neobtěžoval představit. Miyashita, další spolužák z lékařské fakulty. Miyashita momentálně pracoval jako výzkumný asistent na patologii. Vzorky nemocné tkáně obyčejně putovaly k analýze na Miyashitovo oddělení patologie. No, nejsem z toho zrovna dvakrát moudrý, nějak mi to nejde do hlavy. Co si myslíš o profesorovi Sekim? Seki byl vedoucí laboratoří patologie. Proslavil se výzkumem vzniku rakovinných buněk. Jak? Co si o něm myslím? Proč? No, protože občas vede divné řeči. A co říkal? Ta ucpaná tepna ho nijak zvlášť nezaujala, ale vzpomínáš si na ten vřet v hrdle? Ten dědula se na něj jen jednou mrkl prostým okem a víš, co prohlásil? Že přesně tohle vídal u obětí pravých neštovic. Pravých neštovic? Vyjekl překvapeně Ando. Pravé neštovice se díky organizovanému globálnímu očkování podařilo vyhubit. Od posledního případu v Somálsku v roce 1977 nebyl z celého světa hlášen jediný pacient. Když se přestali vyskytovat další oběti, znamenalo to, že vyhynul i virus sám. To musí být omyl. Nejspíš je. Ale přesně tohle ten dědula povídal. A jeho názor se nedá brát na lehkou váhu. Kdy budeš mít výsledky? No, asi za týden. A jestli vážně objevíme virus pravých neštovic, tak to pro tebe bude hodně velká věc. Hleď, je to taková hloupost, že se mi to ani nechce říkat nahlas. Ale věděl jsi, že existuje kmen pravých neštovic, který ucpává cévy a je při něm takřka 100% úmrtnost? Netvrď mi, že Ryujiho ucpanou tepnu má na svědomí tohle. Dobře, nebudu, ale stejně. Ten sarkom na vnitřní stěně tepny, co to bylo? Prohlížel jsi ho přece pod zvětšením. Na to Ando neměl odpověď. Pak ho něco napadlo. Dejme tomu, že ten sarkom v Ryujiho tepně vážně vyvolal nějaký virus a nemuselo by nutně jít o pravé neštovice. Potom bychom měli najít i další lidi se stejnými příznaky. Miyashita zamručel. Uvažoval o tom. No, ano. Nedá se to vyloučit. Až budeš mít chvilku, mohl by ses přeptat kolegů v ostatních univerzitních nemocnicích.
Máš tyky, neměl by to být takový problém. Rozloučili se a oba zároveň zavěsili. Dokončil druhou pitvu v ústavu soudního lékařství a hned se vypravil zpátky na univerzitu. Volal mu Miyashita a naznačil nějaký pokrok v honbě za příčinou Ryujiho smrti. Ando byl od té chvíle jako na jehlách, schody z metra vysprintoval. Dveře na oddělení patologie se skřípavě otevřely a on spatřil Miyashitu. Tak si přece jen našel nějaký virus, naléhal Ando. Miyashita zavrtěl hlavou. Ze všeho nejdřív jsem kontaktoval oddělení soudního lékařství na ostatních univerzitách, abych zjistil, jestli se u nich neobjevila těla se stejnými příznaky, jako měli Ryuji. A už mi přišly výsledky. A? Objevila se? Jo. Zatím to vypadá, že celkem 6. Všichni, kterých jsem se ptal, byli dost překvapení. Měli za to, že jsou jediní, kdo se s tím úkazem setkal. Ukaž mi to. Požádal Ando a vzal si od Miyashity desky. Za prvé, tělo pitvané na univerzitě Taido. Shiuchi Iwata, 19 let. Zemřel 5. září, kolem 11. večer. Čekal právě s motorkou na křižovatce před Shinagavským nádražím. Pitva odhalila, že měl věnčitou tepnu ucpanou otokem neznámého původu, který přivodil srdeční infarkt. 2 ze 3 těl pitvaných na univerzitě Yokodai patřila mladému páru, který zemřel společně. Takehiko Naomi, 19 let, a Haruko Tsujiová, 17 let. Krátce před úsvitem 6. září objevili jejich těla ve vypůjčeném autě. Pitvy odhalily nezvyklé výrůstky v jejich věnčitých tepnách, opět ucpaných. Ando znovu sklopil oči k faxům. Zalistoval stránkami, až našel záznamy o matce s dcerou pitvaných na univerzitě Shuva. Matka se jmenovala Shizu Asakavová, 30 let, a její dcera Yoko teprve 18-měsíční. 21. října kolem poledne došlo na metropolitní dálnici u sjezdu na Oji k nehodě vozidla, v němž jela Shizu s Yoko a svým manželem. Vůz byl značně poškozený, matka s dcerou, obě na zadních sedadlech přišly o život a pan Asakava utrpěl vážná zranění. Dalo se snadno uhodnout, proč manžel ztratil kontrolu nad vozem. Nějakou dobu se nejspíš vůbec nevšiml, že jsou manželka s dcerou po smrti. Pak se je pokusí vzbudit, jednou rukou drží volant a druhou se natáhne na zadní sedadlo. Třese s manželkou. Ta se neprobouzí. Zběžně mrkne před sebe a položí manželce ruku na koleno. Pak konečně pochopí, co se s ní stalo. Spanikaří, jen upřeně zírá na manželku s dcerou a vůbec si nevšimne, že se blíží k dopravní zácpě. A jak dopadl manžel? Bylo mu upřímně líto člověka, který teprve před 14 dny přišel o rodinu. No, je samozřejmě hospitalizovaný. Odnesl to především po duševní stránce od té doby, co ho i z těly manželky a dcery přivezli je v katatonii. Ando vytrhl Miyashitovi faxy, olízl si konečky prstů a začal těmi tenkými papíry znovu listovat. Chtěl zjistit, do které nemocnice toho muže převezli. V tom okamžiku mu padl zrak na jméno. Kazayuki Asakava. Cože? Vyjekl přihlouple samým překvapením. Byl to tentýž muž, který večer po Ryujiho smrti přišel do jeho bytu a zasypal Mai otázkami ohledně nějaké videokazety. Ty ho znáš? Vyvalil oči Miyashita. Ne, ale Ryuji ho znal. V pondělí po třídenním volnu navštívil Ando lékařskou fakultu Univerzity Shuva ve čtvrti Ota. Měl tam sraz s doktorem, který pitval Shizu a Okoyo Asakavové. Pojďte dál, pronesl doktor Kurahashi škrobeně a postrčil Anda dovnitř. Ando se z faxu dozvěděl takřka všechno, co mohl. Osobně se sem vypravil proto, aby si na vlastní oči prohlédl věci, které se odfaxovat nedaly, a aby si promluvil s patologem, který vedl pitvy Shizu a Yoko Asakavových. Nález neznámých sarkomů ve věnčitých tepnách Kurahashi ho evidentně dost překvapil. Kurahashi přistoupil ke stolu a vytáhl židli. Držel v ruce složky, z nichž vyndal asi 10 fotografií. Jsou z místa nehody. Nevím, jestli vám k něčemu budou. Na prvním snímku byl nabouraný automobil. Další snímek zachycoval povrch vozovky. Zběžně si prohlédl další 2 nebo 3 fotky a rozložil je před sebou na stole jako hrací karty.
Nic zvláštního ho nezaujalo. Pak se ale zarazil. Na sedadle spolujezdce ležel jakýsi černý předmět. Podobný, plochý, černý předmět spočíval na podlaze vozu, rovněž na straně spolujezdce pod opěrkou na hlavu sklopené sedačky. Ando vyjekl vzrušením a zavolal k sobě Kurahashiho. Připadalo mu to jako videorekordér. Mai Takanová vystoupila z linky Odakyu v Sagami Ono a vyšla na ulici, ale nemohla se rozhodnout, na kterou stranu se dát. Odbočila z hlavní silnice do bludiště ulic mezi obytnými domy. Odtud už si cestu vybavovala. Jakmile zatočí kolem samoobsluhy, bude to k domu Ryujiho rodičů pořád rovně. Byl to prostý dům. Ani nestačila zazvonit na zvonek u dveří a už se objevila Ryujiho matka. Netrpělivě na Mai čekala a hned jí odvedla do prvního patra, do pokoje, kde Ryuji studoval od základní školy až do druhého ročníku na vysoké. Jakmile zůstala o samotě, nejprve si celý pokoj pořádně prohlédla. Byl zařízený v japonském stylu s rohožemi na podlaze. Mai si povzdechla, pak se posadila na podlahu a srkla si kávy. Pomalu se začínala smiřovat s tím, že se jí možná nepodaří najít, co hledá. I kdyby tady těch několik stránek rukopisu někde bylo, těžko je mezi všemi těmi věcmi objeví. Začala uvažovat o tom, že chybějící stránky dopíše sama. Mai mu pomáhala od samého začátku, protože se nabídla, že mu bude jeho poznámky přepisovat na čisto. Účastnila se dokonce i schůzek s odpovědným redaktorem. Díky tomu měla pocit, že celkem dobře chápe, kam směřovalo Ryujiho uvažování a poměrně slušně zvládá i jeho sloh. Pokud by chyběla jen stránka nebo dvě, pak by jistě dokázala vymyslet něco, čím by mezeru vyplnila, aniž by vznikly nějaké nesrovnalosti. Ale děsila se pomyšlení, že napíše něco, co se bude odchylovat od Ryujiho záměrů. Najednou zaslechla tepot vlastního srdce. Bušilo jí v hrudi. Stuhla na místě, zůstala sedět s pokrčeným kolenem a zhrbenými zády a čekala, až tlukot odezní. Tohle se jí ještě nikdy nestalo. Něco se ukrývalo tady s ní v pokoji. Ucítila vzadu na krku něco studeného. Pichlavý pohled. Otočila se. Zrak jí padl na růžový pletený svetr přehozený přes krabici, kam si ho odložila, když se pouštěla do práce. Mai svetr zvedla a spatřila pod ním videorekordér. Prohlížela si rekordér snad už minutu a všechny myšlenky na ztracené stránky se jí na dobro vykouřily z hlavy. Nedokázala zapomenout, na co se jí Asakawa ptal ten den po Ryujiho smrti. Neřekl vám těsně před koncem něco? Žádná poslední slova? Nezmínil se třeba o nějaké videokazetě? Zapojila rekordér. Nevěděla, co dál. Jakýsi hlas jí napovídal, ať se videa nedotýká. Když se objevil obraz, rozeznělo se nejprve šumění statické elektřiny. O pár vteřin později obrazovka stmavla, jako by ji někdo polil inkoustem. Teď už nebylo návratu. Mai se zhluboka nadechla. Potom se jí před očima začal odvíjet sled scén, jejichž významu nemohla porozumět a jejichž obsah by podle titulu kazety vůbec nečekala. Sotva kazeta dohrála, pocítila Mai nutkání zvracet a vrhla se do koupelny. Litovala, že kazetu nezastavila už někdy v polovině, jenže těm výjevům se nedalo odolat. Chvíli cítila, jak jí cosi vevnitř ničí a pak jí pozvolna opustilo vědomí a ona odplula kamsi velice, velice daleko. Bylo čtvrt hodiny po smluveném čase schůzky. Ando se začal netrpělivě vrtět. Vytáhl diář a znovu se podíval do záznamů. Pátek 9. listopadu 18.00 před sochou Moai u západního východu z šibujského nádraží. Večeře s Mai. Pamatoval si to dobře.
Napadlo ho, že možná zapomněla, a tak z telefonní budky zavolal k ní do bytu. 10. zazvonění. Evidentně není doma. Odtáhl sluchátko od ucha. Nejspíš ji něco zdrželo, ale už je určitě na cestě. Alespoň v to doufal. Nakonec čekal mezi šibujskými davy hodinu a půl, ale Mají se neukázala. Vešel do hotelového vestibulu přímo k recepčnímu pultu, aby se zeptal, kde se koná večírek. Večírek na rozloučenou s Funakoshim. Když ho Mai nechala plavat, neměl důvod se tu nestavit. Jako první si ho všiml Miyashita. Došel k Andovi a položil mu ruku na rameno. Hele, pojď na vteřinku se mnou. Miyashita ho popadl za rukáv a odvedl ho ke dveřím. Co se děje? Andovi se na tom něco nezdálo. Něco jsem objevil. Virus. Dnes odpoledne mi volali z univerzity Yokodai. Vzpomínáš si na ty dvě děti, které tam pitvaly? Ty, co současně zemřeli v autě? A na infarkt? Jo. No tak z nich v poškozené tkáni našli nějaký virus. U obou. Nebudeš tomu věřit, ale vypadá úplně stejně jako virus pravých neštovic. Ando se nezmohl na jediné slovo. To je neuvěřitelné, vypravil ze sebe Ando. Když myslíš? Já mám pocit, že ten týž virus najdeme i v Ryujiho vzorku. Pak tomu budeš muset uvěřit. Středa 14. listopadu. Ando se vypravil na hlavní kampus na katedru filozofie, aby se vyptal Majiných profesorů, jestli ji v poslední době viděli na přednáškách, ale každý, na koho se obrátil, mu odpovídal totéž. Už týden ji neviděli. Od minulého pátku ji Ando dvakrát, třikrát denně volal domů, ale nikdy mu to nikdo nezvedl. Napadlo ho, že možná odjela domů, proto zašel na studijní oddělení. Vysvětlil sekretářce situaci a dostal povolení nahlédnout do Majiny složky. Ando si napsal telefonní číslo a pro všechny případy raději i adresu. Jakmile ten večer dorazil z práce domů, okamžitě na to číslo zavolal. Zvedla mu to matka Mají. Ando zjistil, že matka Mají volala minulý týden v úterý a už tehdy jí nikdo telefon nezvedl. Ando z toho měl stále špatný pocit. Proto poprosil matku Mají o svolení, jestli může navštívit Majin byt. Matka Mají to nakonec vyřešila tak, že zavolala správci v Majině bytě a oznámila mu, že se tam staví doktor Ando a aby mu půjčil klíč od Majina bytu. K Majinu bytu se od univerzity dalo dojet za chviličku vlakem bez přestupů. Našel kancelář domovníka a zazvonil. Přes okénko viděl, jak se blíží z nějakého zadního pokoje. Byl to postarší muž. Otevřel v okénku malá dvířka a Ando se mu představil. A, jistě, matka slečny Takanové mi volala, že přijedete. S chřestěním tlustého svazku klíčů vyšel z kanceláře. Cením si vaší pomoci, řekl Ando. Domovník zvedl svazek klíčů, jeden z nich vybral a zasunul ho do klíčové dírky. Dveře se o pár centimetrů pootevřely a do chodby pronikl závan vzduchu. Nejspíš bylo uvnitř otevřené okno. Až po vás, pobídl ho domovník, který čekal u dveří. A Ando nepotřeboval chodit o moc dál, aby celý byt prohlédl. Žádné prohlížení vlastně ani nebylo třeba. Tělo Mají nikde neviděl. Jeho zlé tušení se tedy nevyplnilo. Uvolnil se a zhluboka si vydechl. Zul si boty a prošel kolem domovníka do pokoje. Kam zmizela? Zabručil mu domovník za zády. Ando cítil, jak se přes něj přelila zvláštní deprese. V pokoji panovala zvláštní atmosféra a nedokázala říct, čím to je. Nic z toho, co tu kolem viděl, nenaznačovalo, kde by Mají mohla být. Ale ten tísnivý pocit, když vešel do pokoje, vůbec mu nepřipadal jako byt, jehož obyvatel už se týden neukázal doma. Bylo tam teplo a nemělo to nic společného s teplotou pokoje. Prostě jen co si ve vzduchu říkalo, že tu ještě před chvílí někdo byl. Domovník podal Andovi svazek klíčů a řekl, stavte se s nimi u mě v kanceláři, až půjdete. Díky, zastavím se. Přijal klíče a domovník odešel. Každopádně se rozhodl, že odtud vypadne hned, jakmile zjistí, proč na něj ten byt působí tak divně.
Bylo po 2:30 odpoledne a okno vedlo na jih. Sluneční paprsky dopadaly šikmo do pokoje. Oči mu spočinuly na televizi. Svítilo na ní maličké červené světélko. Video zůstalo zapnuté. Stiskl tlačítko a vyskočila kazeta. Na hřbetě měla bílou nálepku, na ní napsaný titul Liza Minnelli, Frank Sinatra, Sammy Davis Jr., 1989. Vytáhl kazetu a prohlédl si ji. Byla přetočená na začátek. Po chvíli zkoumání ji zasunul zpátky do rekordéru. Ando stiskl play. Asi 2 nebo 3 vteřiny vypadal obraz jako inkoust smíšený s nějakou vaskou kapalinou. Pak se uprostřed té zvířené černoty objevila tečka světla. S blikáním se pohnula doleva, pak doprava, nakonec začala růst. Ando pocítil chvilkovou, ale výraznou nevolnost. Pak právě ve chvíli, kdy se zdálo, že se tečka promění v něco jiného, začala televizní reklama. Znal ji, už několikrát ji viděl. Po reklamě následovala druhá a pak ještě jedna. Stiskl tlačítko pro přetáčení, aby se dostal za ně. Po reklamách začala předpověď počasí. Žena řekla, a teď se podíváme, jak budeme mít dnes v úterý 13. listopadu. Stiskl pauzu a obraz zamrzl. 13. listopadu? Dnes bylo 15. To znamená, že nahrávka pocházela z předvčerejška. Ale kdo tady to nahrávání zapnul? V tom okamžiku něco zaslechl. Znělo to jako tiché plesknutí vodní kapky. Vstal a nakoukl do koupelny, rozsvítil a pokusil se do dveří zatlačit. Otevřeli se však jen do poloviny. Zarazili se o záchod. Ze stropu kapala voda a s pleskáním dopadala do vany. Na dně vany stála poměrně velká louže. Odtok tvořila kruhová černá díra a špunt byl vytažený. Kdo špunt vytáhl? Domovník jistě ne, ten doby to vůbec nevkročil. Tak kdo? Voda byla dosud vlažná. Byt měl být už týden opuštěný, ale sotva před hodinou tu někdo napustil vanu horkou vodou a ještě před kratší dobou vytáhl špunt. Ando honem ruku zase odtáhl a otřel si ji o kalhoty. Potom uklouzl, ztratil rovnováhu a spadl. Zarazil se až tváří o okraj toaletní mísy. Smetanový porcelán se mu chladně vmáčkl do tváře a Ando si raději ani nepředstavoval, jak teď asi vypadá. V tom, jako by za sebou zaslechl něčí smích. Potlačil nutkání vykřiknout a stuhl v té neohrabané poloze. Zaslechl za sebou jasné uchychtnutí, odkud si nízko od země. Ando stuhl a zatajil dech. Ale mohl se sotva pohnout, natož se otočit a podívat. Něco se tam hýbalo. Teď se ho to něco dotklo na pruhu odhalené kůže nad zhrnutou ponožkou. Celá spodní polovina jeho těla předtím ucukla a on věkl. Několikrát kopl kolenem do dveří koupelny a dokonce spláchl záchod. Všechen ten rámus mu konečně dodal odvahu vyškrábat se na nohy. Slapáním podechu zamířil k výtahu. Byl si jistý, že tam něco je, přestože si jasně vybavoval každý kout té místnosti. A nenapadlo ho jediné místo, kam by se to něco mohlo schovat. Ando byl s Miyashitou v laboratoři soudního lékařství. Přestože už se venku stmívalo, nebylo ještě ani 6 večer. Ando se hned po onom trýznivém prožitku v Majině bytě vrátil k sobě do kanceláře, kde se měl sejít s Miyashitou. Proto zatím neměl čas nabít ztracenou rovnováhu. A Miyashita mu tu celou dobu vyprávěl o tom viru. Takže ohledně toho viru, co vypadá přesně jako virus neštovic, který našli v těch tělech v Yokohamě, prohnali ten nový virus DNA sekvencerem, aby analyzovali jeho báze. Výsledky potom vložili do počítače a ukázalo se, že se velice blízce podobá archivním datům o pravých neštovicích. Ale úplně stejné nejsou. Ne, jen zhruba ze 70%. Jinými slovy, ten nový virus je tvořen z genů pravých neštovic a lidských genů.
U toho viru z Ryujiho těla je to stejné? No konečně se k tomu dostáváme. Zrovna včera jsme objevili takřka shodný virus ve zmraženém vzorku Ryujiho krve. Další směska pravých neštovic s člověkem? Řekl jsem takřka. Z většiny je identický, ale v jedné části jsme našli opakování stále téže bazální sekvence. Ať jsme do něj zařízli kdekoliv, vždycky jsme narazili na opakování těch samých zhruba 40 bází. Ando nechápal, co si z toho má vyvodit. Rozumíš mi? V těch tělech z Yokohamy se tohle nenašlo. Čili říkáš, že virus nalezený v jejich těle se trochu liší od viru, který zabil Ryujiho? No přesně tak. Vypadají stejně, ale trošičku se odlišují. Víc pochopitelně budeme vědět, až dostaneme výsledky i z dalších univerzit. V tom okamžiku zazvonil o dva stoly dál telefon. Ando se natáhl a zvedl sluchátko. Prosím, tady Yoshino z Daily News, scháním pana doktora Anda. U telefonu. Dozvěděl jsem se, že jste 20. minulého měsíce pitval v ústavu soudního lékařství jistého Ryujiho Takayamu. Je to pravda? Ano, je, tu pitvu jsem vedl. Aha, no, rád bych vám ohledně toho položil pár otázek, pokud vám to nevadí. Mohli bychom se sejít? No a o co konkrétně vám jde? Rád bych se vás zeptal na váš názor ohledně jisté série událostí. Mám na mysli záhadná úmrtí Ryujiho Takayamy, Tomoko Oishiové, Haru Kotsujiové, Shuichiho Iwaty a Takehika Nomiho, jo a Shizu Asakavové a její dcery. Ando se cítil, jako by ho někdo přetáhl prknem přes hlavu. Kdo tyhle informace pustil? Nevěděl, co na to říct. Úporně přemýšlel, pokud by ten reportér měl víc informací než Ando, pak by možná stálo za to pokusit se je z něj dostat. Ando sám přece nemusel vykládat na stůl všechny karty. Mohl by zjistit, co potřebuje, i bez toho, že by se vzdal svých vlastních tajemství. No dobře, můžu se s vámi sejít. A kdyby se vám to nejvíc hodilo? Co třeba zítra? Mám popolední 2 hodiny volno. Dobře, platí. Budu přesně v poledne u vás v kanceláři. Zavěsili takřka současně. Ando si najednou vzpomněl, že i Asakawa pracoval pro společnost, která vydává Daily News. Pokud se s Yoshinem znali, možná toho Yoshino ví dost. Možná zítřejší setkání opravdu přinese pár hodně zajímavých informací. Ando už se nemohl dočkat. Před hodinou, přesně v poledne, se Yoshino objevil u něj v kanceláři na univerzitě. Ando ho vzal do kavárny před nádražím. Na stole před ním dosud ležela Yoshinova vizitka. Kenzo Yoshino, Daily News, redakce Yokosuka. Podle Yoshina začalo všechno v noci 29. srpna v rekreačním středisku Pacific v jižní Hakone, v místě, kde se poloostrov Izu stýká s pevninou. Smíšená skupinka 4 mladých lidí, kteří tu nocovali v chatce B4, našla videokazetu se záznamem mentálního přenosu jakési ženy. Videokazetu, která přesně do týdne zabije každého, kdo si ji pustí. Cože? Znělo to jako naprostý blábol, ať se to Ando obracel v hlavě jakkoliv. Jistě, Ando už nějakou dobu choval podezření, že se všemi těmi úmrtími nějak souvisí videokazeta, ale pořád tomu nevěřil. Tak jak to, že je Asakawa dosud naživu? Tu kazetu přece viděl, ne? A teď jste udeřil hřebíček na hlavičku, přesně to mě taky zajímalo. V tom dostal Yoshino nápad. Možná, začal důležitě. Asakawa pracoval jako reportér našeho zpravodajského týdeníku. Zmínil se mi totiž, že o tom všem se pisuje podrobnou reportáž. Konec konců začal se o to zajímat především proto, že v tom viděl solo kapra. Vsadil bych se, že je to všechno sepsané a uložené někde na disketě. Jenom nevím, kde je. U něj v bytě se mi nenašel. Po těch slovech se zahleděl do dálky. Ando si vybavoval fotografie z místa Asakovovy nehody. Vzpomínal si, že na jednom snímku byl vidět interiér vozu ve směru od bočního okénka. Pod sklopeným opěradlem na sedadle spolujezdce ležel podle všeho videorekordér a na podlaze u spolujezdce cosi, co připomínalo laptop.
Ta dvojice černých předmětů se Andovi vrila hluboko do mozku a teď díky nim dostal nápad. Ando si byl poměrně jistý, že se mu podaří tu disketu získat a neměl v úmyslu dělit se s Yoshinem o informace. Nejdřív si Asakavův článek přečte sám a teprve potom se rozhodne, jestli něco řekne médiím. Příští den byla sobota. Po skončení dvou pitev si Ando odvedl stranou mladého policistu, kterého tam měli jako svědka, a zeptal se ho, co se děje s vozy, které skončí v dopravní nehodě. No, nejdřív bychom ho prohlédli. Byl to důvěryhodně vyhlížející mladík s brýlemi. Ando už ho dvakrát viděl, ale mluvil s ním poprvé. No, pak bychom ho vrátili majiteli. Co kdyby to bylo auto z půjčovny? Tak to je půjčovně, samozřejmě. A co se stane s věcmi, které vezli sebou? Dočasně je uschováme na dopravním oddělení daného okrsku. A který okrsek by to byl, když k nehodě došlo na metropolitní dálnici u sjezdu na OI? No, pak by to měla na starost dopravní policie metropolitní dálnice v Šintomi. Spojili by se s rodinou a požádali by, aby si je někdo přišel vyzvednout. Aha, díky moc krát. Ando mladého policistu propustil a okamžitě se vrhl do pátrání po Asakavových rodičích. Zavolal jim a zeptal se, co se stalo s věcmi z vozu jejich syna. Asakavův otec mu přiškrceným hlasem pověděl, ať se obrátí na jeho nejstaršího syna, který bydlí v Tokiu ve čtvrti Kanda. V Kandě bydlel Junichiro Asakava s manželkou. Když se mu Ando večer konečně dovolal, nic mu netajil a rovnou mu vyložil situaci, nebo alespoň většinu z ní. Historku osekal, jak uznal za vhodné, a na konci zdůraznil, že Asakava možná zanechal nějaký dokument, který by všechno mohl trochu osvětlit. Jménem Ústavu soudního lékařství potom dodal, že by ten dokument velice rád získal, případně si ho okopíroval, děkuji mnohokrát. Nejsem si jistý, jestli mezi těmi věcmi, které jsem dostal, něco takového bylo. Evidentně se mu nepodařilo Junichira úplně přesvědčit. Z jeho odpovědi vysvítalo, že se na ty věci ještě ani pořádně nepodíval. Byl tam textový procesor? Ano, ale myslím, že nefunguje. A nebyla v něm nějaká disketa? Upřímně řečeno, to jsem se nedíval. Ještě jsem ho ani nevyndal z té krabice, ve které mi ho dali. Ando Juriničovi vysvětlil, že by se na něco nejdříve rád podíval. Nevadilo by vám, kdybych se u vás zastavil? Ale klidně, souhlasil Junichiro překvapivě rychle. Co třeba zítra v 7? Výborně. Ando si čas poznamenal a několikrát si ho podtrhl. Těsně po 7. nedělního večera dorazil Ando k Junichirovu bytu v Sarugaku v Kandě. Tak, chcete se na to podívat? Junichiro se usadil se skříženýma nohama na podlahu a postrčil krabici k Andovi. Díky, rád bych. Ando vytáhl textový procesor, prohlédl si značku i model. I když vypadal po bouračce značně poškozený, vršek nešel otevřít a stisknutí tlačítka pro start nevyvolávalo žádnou odezvu. Když si Ando postavil procesor svisle na koleno, všiml si na boku ještě jednoho tlačítka. Náleželo disketové jednotce a skutečně v ní jednu modrou disketu spatřil. Málem zavískl radostí. Po stisknutí tlačítka se z procesoru ozvalo cvaknutí, které Andovi znělo jako bingo. Vadilo by vám, kdybych si tu disketu na 2-3 dny půjčil? Samozřejmě nevadilo, ale budu se snažit vám ji co nejdříve vrátit. Když odcházel, sotva se udržel v klidu. Přeptá se v práci, jestli někdo nemá textový procesor, na kterém by disketa šla přečíst. Nemohl se dočkat, až uvidí, co na ní je. Ando strčil hlavu do kabinetu katedry patologie, aby zjistil, jestli je tu Miyashita, ale než se stačil na něco zeptat, Miyashita už na něj sám volal. Vida, zrovna tebe jsem potřeboval vidět. Řekni mi, co si myslíš o tomhle. Miyashita držel v jedné ruce nějaký srolovaný papír a druhou kynul Andovi. Vedle něj stál Nemoto, asistent z biochemické laboratoře. Miyashita podal Andovi papír, který držel. Ando papír rozevřel. Jeho obsahu okamžitě porozuměl. Byly to výsledky testů zlomku DNA v sekvenceru. A co přesně v těch plánech stojí?
Písmena zápisu jsou 4 chemické sloučeniny známé jako báze – adenin, guanin, cytosin a tymin. Tyto 4 báze tvoří trojice, takzvané triplety, které se převádějí na aminokyseliny. Tyto plány zvané geny si tedy můžeme představit jako dlouhou řadu písmen, která vypadá tak nějak takhle. TCTCTATACCAGTTGGAAATTAT. Ando přelétl očima kódy bází vytištěné na papíře, 4 písmena ATG a C, seřazena na první pohled nahodile přes celou stránku. Určité úseky však někdo zvýraznil, aby upoutali pozornost. Co to je? To je analýza z jednoho úseku DNA odebraného z viru, který se našel v krvi Ryujiho Takayamy. Objevili jsme poměrně zvláštní sekvenci bází, která se vyskytuje jen u Takayamova viru. Tadyhle to zvýrazněné? Přesně tak. Ando si důkladněji prohlédl první podtrženou řadu písmen. Pak se podíval na druhou zvýrazněnou část a porovnal ji s první. Zjistil, že jsou zcela totožné. Ve skupině ani ne tisícovky bází se tatáž sekvence vyskytovala 2x. Tohle nesmyslné opakování se sešlo jen ve viru odebraném z krve Ryujiho Takayamy? U ostatních 2 obětí ne? Zmateně rozhodil rukama. Všichni 3 stichli a zahleděli se jeden na druhého. Andovi dosud s papírem v ruce bylo trochu trapně. V podvědomí se mu něco ozývalo. Měl nepotlačitelné tušení, že narazili na něco významného. Otázka zněla, na co? A pokud tam nesmyslná sekvence bází byla skutečně vložena navíc, kdy k tomu došlo? Byl virus, který napadl Ryujiho tělo jiný než ostatní? Nebo zmutoval až v Ryujim a následkem mutace se mu v DNA tu a tam objevil tenhle řetězec? Je něco takového vůbec možné? A pokud ano, co to znamená? Ticho nakonec přerušil Miyashita. Mimochodem, co tě k nám vůbec přivádí? Anda objev tak zaujal, že původní důvod své návštěvy úplně pustil z hlavy. No vidíš, málem bych zapomněl. Otevřel kufřík, vyndal z něj diář a ukázal Miyashitovi s nemotem lístek papíru. Nemá tady někdo tenhle model textového procesoru? Miyashita s nemotem se podívali na jméno modelu napsané na papírku. Byl to poměrně běžný stroj. Musí to být přesně ten samý model? Na modelu nejspíš nesejde, hlavně musí jít o stejnou značku. V podstatě mi jde jen o kompatibilitu disket. Potřebuju si někam přehrát a vytisknout soubory uložené na téhle disketě. Počkat, myslím, že jeden člověk u nás na katedře... Ueda, přesně tenhle model má? Výborně, no pojďme. Zastrčil si disketu do kapsy u saka. Potom mával na Miyashitu a následoval Nemota z katedry patologie. Ando si jako v tranzu předčítal jména souboru nahlas. Kruh, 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 kruh. Cože? Když rozluštil číselný kód, který na něj vykoukl z Ryujiho břicha, vyšlo mu totéž slovo, jen v angličtině. Hluboko vnitru cítil, jak Yoshinova bizarní historka začíná získávat nádech reality. Možná je to všechno pravda. Možná skutečně existuje videokazeta, která vás 7 dní po zhlédnutí zabije. Právě pročítal konec 21. stránky rukopisu a ukusoval večeři, kterou si cestou domů koupil v samoobsluze. Příběh zatím věrně kopíroval, co mu před týdnem popoledni v kavárně nastínil Yoshino. Lišil se však tím, že uváděl konkrétní data a místa. Díky tomu byl mnohem přesvědčivější. Reportážní styl bez kudrlinek mu dodával na věrohodnosti.
Když Asakawa vyšetřoval současnou smrt 4 mladých lidí, kteří v Tokiu a v prefektuře Kanagawa večer 5. září podlehli infarktu, napadlo ho, že by všechno mohl mít na svědomí nějaký virus. Z vědeckého hlediska to byl poměrně logický závěr. A protože pitvy skutečně odhalily přítomnost viru, blízce podobného pravým neštovicím, ukázalo se, že Asakawa tušil správně. Dále dospěl k závěru, že ti čtyři se virem museli nakazit společně na jednom místě, protože všichni zemřeli ve stejnou chvíli. A skutečně se mu podařilo zjistit, kdy a kde ti čtyři spolu byli. 29. srpna, přesně týden před smrtí, v Jižním Hakone, v pronajaté chatce B4 rekreačního střediska Pacific. Následující stránka začínala tím, jak se Kazuyuki Asakawa sám vypravil do zmiňované chatky. Ze vzkazu, v jakém si sešitě, Asakawa vydedukoval, že si onen večer pouštěli nějakou videokazetu a vypravil se ji hledat ke správci. Tam na spodní polici opravdu našel neoznačenou kazetu bez pouzdra. Že by to byla ona? Se svolením správce si kazetu odnesl do chatky B4 a bez nejmenší představy, co by na ní mohlo být, ji strčil do přehrávače v obývacím pokoji a pustil si ji. Zprvu byla obrazovka temná. Úvodní scénu popsal Asakawa takto. Najednou se uprostřed černé obrazovky objevil maličký, blikající bod. Ten postupně rostl a přeskakoval zleva doprava, až se nakonec zastavil na levé straně. Pak se rozpadl na nesourodý chomáč světýlek, která chvíli lezla po obrazovce jako žížaly. Ando vzhlédl od papíru. Byla to jen krátká scéna, ale jasně si vybavoval, že ji viděl na vlastní oči a celkem nedávno. Brzy se rozpomněl. Přece tehdy, když se vypravil hledat mají k ní do bytu. Našel tam ve videorekordéru kazetu a pustil si ji, jenže u mají v bytě ten výjev trval jen pár vteřin. Pak se obrazovka z ničeho nic znatelně prosvětlila. Ve snaze přemazat, co na kazetě původně bylo, nahrávala mají ranní talk show. Ando okamžitě pochopil, co to znamená. Mají nějakým způsobem, pravděpodobně přes Ryujiho, získala problémovou kazetu a doma si ji pustila. Potom, když se dodívala, smazala všechno, co na kazetě bylo, ať to bylo cokoliv. Musela k tomu mít dobrý důvod. Nepodařilo se jí však smazat úplný začátek kazety, takže prvních pár vteřin zůstalo. Znamenalo to, že kazeta, kterou Asakawa našel v rekreační chatce, nějakou cestou doputovala až k Mai? Ando se pokusil utřídit si myšlenky. Ne, tak to být nemohlo. Kazeta, kterou našel Asakawa, určitě nebyla ta táž, co měla Mai. Podle Asakawova vyprávění byla ta z chatky neoznačená a ta u Mai měla titul nadepsaný černým fixem. To znamená, že muselo jít o kopii. Ta v chatce byla originál a ta u Mají kopie, takže se kazeta dočkala kopírování, mazání, maskování, půjčování, závratný sled proměn. V Andově mysli začala kazeta na rozhraní mezi živým a neživým připomínat virus. Tiskárna konečně dospěla na konec další stránky a její cvaknutí vytrhlo Anda ze zamyšlení. Každopádně teď nemělo smysl předělávat si starosti. Ze všeho nejdříve se potřeboval dozvědět, co vlastně na té kazetě bylo. Několik následujících stran obsahovalo zevrubný popis obsahu videokazety. Ando při jejich čtení jasně viděl před očima televizní obrazovku zaplněnou měnícími se výjevy. Nakonec se na obrazovce objevila další slova. Těm, kdo zhlédli tyto výjevy, je souzeno zemřít přesně za týden od tohoto okamžiku. Pokud se chcete smrti vyhnout, musíte přesně poslechnout tyto příkazy. Asakawa z této série bizarních vizí pochopil přesně dvě věci. Za prvé, kdokoliv tuto kazetu viděl, byl odsouzen do týdne zemřít. A za druhé, tomuto osudu se sice dalo předejít, ale návod někdo záměrně přemazal. Ta čtveřice, která si kazetu pustila jako první, z ní kousek ze zlomyslnosti nebo jen tak z legrace smazala. Asakawu nenapadlo nic jiného, než strčit kazetu do tašky a z chatky B4 prchnout.
Ando se zhluboka nadechl a odložil rukopis stranou. No ty krávo. Asakawa ve svém líčení horlivě do nejmenších podrobností popisoval celý 20-minutový záznam na kazetě. Ale i kratičká odmlka jen přibrušovala jeho touhu dozvědět se víc. Usrkl čaj, zvedl další stránku a znovu se pustil do čtení, ještě rychleji než dosud. Když došel na poslední stránku, stálo na ní neděle 21. října. Virus má v povaze se reprodukovat. Zaklínadlo, vytvořit kopii videa. A to bylo všechno. Muselo to být však nanejvýš důležité. 21. října měla Asakawa tu bouračku. Předchozího dopoledne Ando pitval Ryujiho tělo a setkal se v ústavu soudního lékařství s Mai. Přestože rukopis skončil tak náhle, dokázal si Ando zbytek doplnit víceméně sám. Zatímco totiž Asakawa seděl v hotelu a sepisoval tuto reportáž, Ryuji ve svém bytě ve východním Nakanu právě umíral. Když se Asakawa po návratu do Tokia o jeho smrti dozvěděl, okamžitě k němu spěchal. Narazil tam na Mai Takanovou a zahrnul ji otázkami, které ji v tu chvíli připadaly značně nezvyklé. Neřekl vám Ryuji těsně před koncem něco? Nezmínil se třeba o nějaké videokazetě? Nebylo těžké pochopit Asakawovu paniku. Byl přesvědčený, že unikl smrti díky tomu, že hádanku videokazety rozřešili a teď zjistil, že se mýlil. Kletba trvala dál a Asakawa zůstal bez jediné stopy. Proč Ryuji zemřel a on sám žil? A nejen to. Termín smrti jeho manželky s dcerou se blížil. Měla nastat už na zítří v 11 dopoledne. Asakawa teď musel vyluštit zaklínadlo znovu. Tentokrát úplně sám a během několika málo hodin. A pak nakonec, ráno 21. se mu asi rozsvítilo a on přišel na řešení, které prostě muselo být správné. Stručně si ho poznamenal v textovém procesoru. Asakawa tu nemohl mluvit o ničem jiném než o viru pravých neštovic. Těsně před smrtí měla Sadako Yamamurová pohlavní styk s poslední obětí pravých neštovic v Japonsku, doktorem Nagaem. Dalo se předpokládat, že virus pronikl do jejího těla. Dohnán na pokraj vyhynutí, vypůjčil si virus Sadačiny neobyčejné schopnosti ke splnění účelu své existence, totiž reprodukci. Jenže jakmile přijal podobu videokazety, nedokázal už se virus reprodukovat sám. Potřeboval k tomu lidi. Musel je přinutit vyrábět kopie. Vypnul textový procesor a natáhl se po whisky na servírovacím stolku. Věděl, že bez přispění alkoholu by dnes v noci neusnul. Ando se nejdřív stavil v biochemické laboratoři a vrátil textový procesor Uedovi. Pak zamířil na katedru patologie. V podpaží si nesl reportáž, kterou včera večer vytiskl. Chtěl ji dát přečíst Miyashitovi. Miyashita seděl s nosem vraženým do papíru a něco si čmáral propiskou. Ando hodil reportáž na stůl vedle něj a Miyashita překvapeně vzhlédl. Hele, uděláš mi laskavost a přečteš si to? Miyashita zůstal na Anda udiveně zírat. O co jde? No, chci vědět, jaký to na tebe udělá dojem. Miyashita papíry zvedl. Je toho dost? Je, ale spousta věcí tě tam bude zajímat. Zhltneš to za chvilku. Kazayuki Asakawa napsal reportáž o těch úmrtích. Ando s Miyashitou následovali servírku ke stolku u okna. Podala jim speciální polední menu pro zaměstnance. Jakmile servírka odešla, Miyashita slavnostně oznámil. Tak jsem to dočetla. Když přišel Miyashita s pozváním na oběd, Ando věděl, že začne přesně touhle větou. No, a co si o tom myslíš? Předklonil se Ando. No, nebudu tě lhát, šokovalo mě to. No, ale věříš tomu? Vždyť tomu se snad nedá nevěřit. Všechno to sedí, jména obětí i čas jejich smrti. Viděli jsme ty koronerovy zprávy i pitevní protokoly na vlastní oči, oba dva. A narazil jsi v té reportáži na něco, co ti opravdu nejde na rozum? Ando chtěl vědět, jestli Miyashita chová ty též pochybnosti jako on sám. No, nejde mi na rozum spousta věcí. Tak za prvé,
Proč Asakawa zůstal po zhlédnutí videokazety naživu? No, protože přišel na zaklínadlo, ne? Miyashitovi se hned rozsvítilo. Aha, tak tohle měl na mysli. Asakawa byl přesvědčený, že zaklínadlo spočívá ve vytvoření kopie videokazety, kterou potom člověk musí pustit někomu, kdo ji neviděl. No, nepochybuji, že přesně tohle si myslel. No, ale kam s tím videorekordérem to dopoledne jel? No, někam, kde mohli najít dva lidi, ochotné se na to video podívat, samozřejmě. Zoufale toužil zachránit život manželce a dceři. Myslím, že jel k manželčiným rodičům. Takže její rodiče se vystavili dočasnému riziku, aby zachránili dceru a vnučku. Zřejmě budeme muset zjistit, kde bydlí a přeptat se na ně u tamní policie. A podařilo se ti rozluštit tu šifru? Vzpomněl si najednou Miyashita. Zatím ne. Ale slíbil Miyashitovi, že koncem víkendu to bude mít rozluštěné. V pondělí ti řeknu, co se nám Ryuji snaží sdělit. Miyashita se natáhl přes stůl a chytil Anda za levé rameno. Teď je všechno na tobě. Po obědě se Ando vrátil do kanceláře a zavolal na katedru soudního lékařství fakultní nemocnice Univerzity Joji v Utsunomiye v prefektuře Tochigi. Krásný průzkum totiž odhalil, že rodiče Asakovovy manželky bydleli v Ashikaze v Tochigi. Veškerá nevysvětlitelná úmrtí v té oblasti by spadala pod jurisdikci v nemocnici Joji. Telefon zvedl nějaký docent a Ando se ho zeptal, jestli koncem minulého měsíce neměli nějaký případ úmrtí na infarkt způsobený ucpáním věnčité tepny. Muž odpověděl svou vlastní strohou otázkou. Promiňte, a o co vám jde? Ando mu vysvětlil, že už mají 7 úmrtí ze stejné příčiny v oblasti Tokia a domnívají se, že by obětí mohlo být mnohem víc, zejména v městě Ashikaza. Zmínce o paranormálních jevech se vyhnul. Vy mě děsíte. Nechápu, jak jste se to mohl dozvědět. Tedy shodou okolností se tam 28. října našla těla postaršího páru. Další den jsme je pitvali. Můžete mi prozradit, jak se jmenovali? Příjmením Odaovi, aspoň myslím. A manželka byla Setsuko. Manželovo jméno jsem zapomněl. Ando už měl zjištěno, jak se jmenovali rodiče Shizu Asakavové, Toru a Setsuko Odaovi. Museli to být oni. A teď měli důkaz. Dopoledne 21. října Asakawa naložil do vypůjčeného auta videorekordér a odjel k rodičům své ženy do Ashikagi, kde vyrobil 2 kopie kazety a pustil je starým manželům. Nepochybně je ujišťoval, že pokud sami udělají další 2 kopie a do týdne je někomu pustí, nebude jejich život v ohrožení. A tak Asakawa udělal 2 kopie a věřil, že tím svou manželku s dcerkou zachránil. Jenže cestou domů o ně o obě naraz přišel a pak o týden později zemřeli i starší manželé. Ando si u pultu v knihovně vyzvedl klíč ke skřínce a cestou do šatny si sundal sako. Vyndal si z kufříku zápisník s perem, pak přes kufřík přehodil sako a všechno strčil do skřínky. V zápisníku měl vloženou stránku s analýzou DNA viru nalezeného v Ryujiho krvi. Chystal se dnes pustit do luštění šifry, proto se taky hned ráno vypravil do knihovny. Strčil si zápisník do podpaží a zamířil do čítárny ve 3. patře, kde se pak posadil na místo u okna. Kdysi mýval základy tvorby a řešení šifr v malíčku, jenže to už bylo 10 let. A tak si ze všeho nejdřív pročetl úvod k této tématice. Musel pracovat se skupinou 4 písmen A, T, C, G, odpovídajících 4 bázím, čili bylo nanejvýš pravděpodobné, že jednotlivá písmena abecedy budou v šifře přiřazena předem určeným kombinacím bází. To nejvíc připomínalo šifru. Najednou z Anda spadlo všechno zoufalství, které ještě před pár minutami cítil, a nahradila ho optimistická sebejistota. Možná se mi to nakonec přece jen povede rozlousknout. Ando seděl u oběda, koukal z okna na stromy, dole a na děti. Už bylo po 1 hodině, když jsem přišel, byla restaurace plná, ale teď viděl tu a tam volné místo. Bylo na čase pustit se znovu do luštění. Tenhle druh šifry se nedal prolomit jinak, než přijít s několika hypotézami a po pořadě prověřit každou z nich. Jakmile bylo jasné, že určitá teorie nefunguje,
Bylo nejlepší ji co nejdříve opustit a vrhnout se na další. U zprávy o pouhých 21 písmenech se nemohl spoléhat výhradně jen na tabulky četnosti výskytu a pravidla kombinací písmen. Potřebuješ nějaký nový přístup, přesvědčoval se v duchu. Snažil se postupovat metodou pokusu a omylu, ale připadalo mu, že ve skutečnosti zkouší vlastně pořád totéž. Možná se příliš upínal na představu, že každá dvojice nebo trojice bází odpovídá jednomu písmenu anglické abecedy. Řešení musí být jednoznačné, takové, abych na ně přišel bez sáhodlouhého komplikovaného luštění. Cítil, že se čím dál hůř soustředí, oči mu odbíhaly od stránky. Uvažuj logicky, napomínal se. Musí existovat klíč. Došel do oddělení přírodních věd. Vyhledal si knihu o DNA a začal v ní zběsile listovat. Jak v něm rostlo vzrušení, potily se mu dlaně. Hledal tabulku, podle které by každé trojici bází mohl přiřadit aminokyselinu, a konečně ji našel. Vzal si knihu sebou ke stolu, otevřel ji na straně s tabulkou a položil vedle zašifrované zprávy. Ando si podle tabulky vypsal pod 42 bází šifry zkratky aminokyselin. Skoro minutu na ten seznam hleděl, když v tom najednou spatřil anglické slovo, které znal. Mutace. Ando na okamžik zapomněl, kde se nachází, a nahlas zajásal. Jediná odpověď, k níž se za pomocí logiky, systematičnosti a metody pokusu a omylu dopracoval, byla tahle. Prostá a jasná odpověď, která musela být správná. Přesto musel Ando svěsit hlavu. Znal význam slova mutace, absolutně však nechápal, co by mohlo mít za význam v tomhle kontextu. Co se nám sakra snažíš naznačit, Ryuji? Nevyslovil otázku nahlas, ale i v duchu slyšel, jak se mu hlas chvěje vzrušením z toho, že šifru rozluštil. Došel do haly, našel telefonní automat a vytočil Miyashitovo číslo. Pochyboval, že přítele zastihne doma, takhle v sobotu večer uprostřed třídenního volna. A hleďme, Miyashita doma s rodinou byl. Ando ze sebe vybravil, že zřejmě rozluštil šifru. No paráda, dobrá práce, co tam stojí? Mutace? Miyashita to slovo několikrát zopakoval, převaloval ho na jazyku. A nemáš představu, co by to tak mohlo znamenat? Zeptal se Ando. To nevím. Co ty? Nějaké nápady? Ani ťuk. Hleď, a nechtěl by ses tady stavit? No, třeba. Cinkni mi, až budeš na nádraží. Znám tam jednu dobrou hospůdku, kam můžeme zajít na jedno a probrat si to. Chci znát podrobnosti. Zavolej mi potom z nádraží a dorazím tam za chvilku. Zavěsil, ani nečekal na Andovu odpověď. Ando se zoufalým povzdechnutím opustil knihovnu a zamířil na stanici podzemky. Ando nejel kejhinskou linkou od té doby, co byl před 8 dny navštívit Mai. Zhruba od stanice Kitashinagawa jel vlak po nadzemních kolejích. Sledoval z okna domy a neony. Odněkud zaslechl lodní sirénu. Vlak vklouzl do stanice a zastavil. Hlášení oznámilo, že čekají na průjezd expresu. Ando seděl v posledním vagónu, vystrčil hlavu ze dveří, aby si přečetl jméno stanice. Jistě, tady přece bydlí Mai. Z vlaku však neměl dobrý výhled na její byt, a tak vystoupil. Zhruba 100 metrů daleko spatřil známý 7-patrový činžovní dům. Ando honem hledal Maiino okno. Věděl, že její byt má číslo 303, a to znamená třetí okno zprava. Bylo krátce po 6. Miyashita teď nepochybně večeří s rodinou. Andovi se nechtělo dorazit příliš brzy. Usoudil, že má tak půl hodiny předstih. A tak se rozhodl jet až dalším vlakem. Nechal lokálku odjet. Chtěl se do toho bytu podívat ještě jednou. Mohlo mu to zabrat maximálně 20 minut. Takže by se vrátil právě včas před příjezdem dalšího vlaku. Bez váhání prošel turnikety a zamířil dolů na ulici. Vyjel výtahem do třetího patra a vykročil ke dveřím číslo 303. Čím byl blíž, tím kratší dělal kroky. Instinkty mu napovídaly, ať jde raději pryč, ale on tomu prostě musel přijít na kloub.
Došel až ke dveřím číslo 303. Pod zvonkem byl červený štítek a na něm napsáno Takanová. Ando už natahoval prst ke zvonku, pak si to ale rozmyslel. Místo zazvonění ji tiše zavolal jménem a zaklepal. Žádná odpověď. Z ničeho nic Ando znovu ucítil na kůži tu zvláštní atmosféru pokoje jako teplé lidské vnitřnosti. Voda na dně vany, kapání, pocit, že se mu něco otřelo o Achillovu šlachu. Odstoupil od dveří. Žádné ochomítání kolem jejího bytu nemůže nic nového přinést, usoudil Ando a vykročil zpátky k výtahu. Už se nemohl dočkat, až se odsud dostane, i za cenu toho, že odejde bez vysvětlení. Stiskl tlačítko výtahu. Zatímco čekal, opakoval si pro sebe mutace, mutace. Chtěl myslet na něco jiného, na cokoliv. Výtahu to trvalo celou věčnost. Z chodby k němu dolehlo hlasité cvaknutí, jak se někde odsunula zástrčka. Ando stuhl. Neotočil se celý, jen trochu natočil hlavu. Právě tak na to, aby viděl koutkem oka. Spatřil, jak se dveře číslo 303 pomalu otevírají. Když Ando uviděl, jak se ze dveří vynořila postava, naprázdno polkl. Byla to žena v letně zelených jednodílných šatech. Vytáhla z kabelky klíč a zamkla, otočená k Andovi z profilu. Ando si prohlížel její tvář. Měla sluneční brýle, ale i tak mu bylo jasné, že to není Maj. Byl to někdo jiný. Dveře výtahu se otevřely a Ando vklouzl dovnitř. V posledním okamžiku se do škvíry protlačila bílá ruka a dveře zareagovaly tím, že se znovu naplno otevřely. Žena stála před nimi. Sluneční brýle zakrývaly výraz jejich očí, ale Ando viděl, že je jí kolem 25 a má dokonale pravidelné rysy. Ando nervózně zacouval, až se zády a lokty přitiskl ke stěně výtahu a zůstal tam stát na špičkách. Z této pozice hleděl na neznámou ženu, ženu, která vyšla z bytu číslo 303 a vyslal k ní v duchu jedinou otázku. Kdo jste? Vlasy spadaly ženě až do půlky zad a ruku položenou na stěně výtahu měla tak bílou, že vypadala skoro jako průsvitná. Takhle zavřený v těsné krabici výtahu o samotě s tou ženou měl Ando pocit, že se čas příšerně vleče. Konečně sjeli do přízemí a on zadržoval dech, dokud se neotevřely dveře. Žena zamířila přímo přes vestibul a zmizela venku na ulici. Mohla měřit asi tak 1,50 m a měla příjemně vyváženou postavu. Večer byl tak chladný, že všichni ostatní na ulici šli v kabátu, zatímco ona si vyrazila jen v letních šatech bez rukávů. Ando vystoupil z výtahu a chvíli jen tak stál na místě a zíral za ní do tmy. Ando čekal před branou, jak mu Miyashita nakázal. Byl víkendový večer, takže branka byla zavřená. Tma působila útulně, ale jak tak čekal, kdy se z ní vynoří Miyashita, pořád nedokázal vyhnat z hlavy obraz té ženy z bytu číslo 303. Snažil se, ale jako by ji měl vyleptanou do sítnice. Po celou dobu, co šel jako ve snu od Majina domu zpátky na nádraží a pak jel až sem do Curumy, ji pořád viděl před sebou. Haló, Ando! Ando zamžoural do tmy a pochopil, že je to Miyashita. Mám pocit, že vím, co by ta mutace mohla znamenat. A co? Pojďme si dát nejdříve to pivo. Ze všeho nejdřív se Miyashita Anda zeptal, jak se mu podařilo tu šifru vloženou do Ryujiho viru rozluštit. Ando vytáhl z kufříku výjezd ze sekvencéru a začal vysvětlovat krok za krokem. Miyashita opakovaně přikyvoval. Ando ještě nedospěl ani do poloviny a Miyashita už byl přesvědčený o správnosti jeho metody. Výborně, mutace! To prostě musí být ta správná odpověď. Tvůj přístup potvrzuje i to, že přinesl jedno jediné řešení. Miyashita poplácal Anda po rameni.
dopoledne pondělí 26. listopadu. Ando ukončil pitvu chlapce, který se utopil v řece, a teď se snažil od jeho otce vyzvědět okolnosti nehody a sepisoval zprávu. Pak kancelář soudního patologa ožila náhlým rozruchem. Před chvílí je uvědomila policie, že posílá další tělo, tentokrát tělo neznámé ženy. Bylo údajně nalezeno na střeše jedné kancelářské budovy. Chystali se na jeho přijetí a okamžitou pitvu. Pitvu měl vést doktor Nakayama, Andův starší kolega. Asistent zmizel a místo něj vešel dovnitř policista a zamířil k Nakayamovi. Vyměnili si několik slov na pozdrav, pak se policista přitáhl židli a posadil se vedle Nakayamy. Ando se otočil ke své vlastní práci. Přesto dál pozorně poslouchal rozhovor policisty s Nakayamou. A kde tu ženu vlastně našli? Jižní Oji, čtvrť Shinagawa. Je to stará 14-patrová budova v Nábřežní ulici. Ando šokovaně vzhlédl. Vybavil se mu výhled z nástupiště Keihinského expresu. Za obytnou čtvrtí byla vidět Nábřežní ulice, kterou v té oblasti lemovala skladiště a kancelářské budovy, co by kamenem dohodil odbytu Mai. Ando přistoupil k Nakayamovi a policistovi a poklepal Nakayamovi na rameno. Nepatrně se uklonil policistovi, kterého znal od vidění, a zeptal se: ta žena, co jde teď na pitevnu? Ještě se vám nepodařilo zjistit její totožnost? Zatím ne. Neměla u sebe nic, čeho bychom se mohli chytit. Kolik jí bylo? Byla mladá, asi tak 20 let. A byla to celkem kočka. Kdyby nebyla mrtvá. Ando začal cítit, jak se mu začíná dělat knedlík v krku. Nějaká zvláštní znamení? No, vlastně, když o tom mluvíte, jedna zvláštní věc na ní byla. Neměla na sobě žádné spodní prádlo. Zastavili se před pitevnou. Připojíte se ke mně, pane Ando? Nabídl mu Nakayama. Možná na chviličku, odpověděl upřímně Ando. Podvědomě tušil, že ten den jednou přijde, když však tělo mladé ženy skutečně spatřil, stejně jim projelo ledové zamrazení. Ando se nakonec přece jen odhodlal přistoupit za Nakayamou a policistou ke stolu. Prohlížel si tu tvář ze všech možných úhlů, stále si nechtěl připustit, že ji zná. Zatraceně, vydechl. Nakayama s policistou k němu současně vzhlédli. Policista neskrýval své překvapení. Vy ji znáte? Ando sotva znatelně přikývl. Upřímnou soustrast, zamumlal Nakayama, protože netušil, jak blízká Andovi ta žena mohla být. Raději půjdu, zašeptal do ucha Nakayamovi. Ando položil Nakayamovi ruku na rameno a šeptem dodal: dejte pozor na věnčitou tepnu a nezapomeňte z ní odebrat vzorek. V kanceláři si Ando vytáhl židli od stolu vedle toho Nakayamova, posadil se na ní opačně a objal rukama opěradlo. Čekal, až Nakayama skončí s papírováním. Nakayama se k Andovi otočil. Klidně vám to prozradím rovnou. Příčinou smrti nebyl srdeční infarkt způsobením ucpání věnčité tepny. A co ji v tom případě zabilo? Nejspíš zima. Byla extrémně oslabená. Zajímalo by mě, jak dlouho tam vydržela naživu. Odhaduji tak 10 dní. Žaludek a střeva měla prázdné, zásoby podkožního tuku takřka vyčerpané. A mimochodem, ozval se Nakayama a zvedl ukazováček, jako by si právě vzpomněl na něco důležitého. Vy jste si s ní byl poměrně blízký, že, pane Ando? No, tak to bych tak úplně neřekl, setkal jsem se s ní dvakrát. Aha. A kdy jste ji viděl naposled? Myslím, že koncem minulého měsíce. Byla těhotná, že? Vypravil ze sebe konečně Nakayama. Ando nechápal. Zvedl oči ke stropu a zkusil si vybavit přesné linie její postavy, ale ne, to nemohla být pravda. Mají prostě nemohla být v 9. měsíci těhotenství. Krom toho, viděl přece její mrtvolu na vlastní oči. Břicho měla tak propadlé, že se málem dotýkalo páteře. Nemohla být krátce před porodem. U některých žen to tak bývá. Ani v posledním trimestru tolik nepřiberou. Ale o to přece nejde, vždyť jsem sám viděl její tělo. No pozor, teď jste mě špatně pochopil, zvedl Nakayama ruce.
Pak začal Andovi opatrně předkládat důkazy. Měla značně zvětšenou dělohu a rány na místě, kde se odtrhla placenta. Vagina byla plná nahnědlého sekretu a nalezl jsem v ní maličké kousky tkáně, kterou pokládám za zbytky pupeční šňůry. Ando vstal a ukázal na pitevní zprávu. Nevadilo by vám, kdybych si to ofotil? Chtěl si tu zprávu vzít domů a pečlivě si ji pročíst. Nakayama mu hromádku dokumentů přistrčil. Jen si poslušte. A ještě jedna věc, dodal Ando. Předpokládám, že jste jí odebral vzorek krve. Samozřejmě. Mohu z něj trochu dostat? No, ano, trošku ano. Ando se nejdříve potřeboval přesvědčit, jestli v sobě Mai měla neštovicový virus nebo ne. Pokud by ho v její krvi našel, byl by to důkaz, že viděla video. Potřeboval zjistit, jestli tragédie, která ji potkala, souvisela s videokazetou anebo měla původ v něčem úplně jiném. Krátce po setkání s mrtvým tělem Mai byl Ando uvědomen o smrti Kazajukiho Asakavy. Jak se Asakavův stav horšil, převezli ho do druhé nemocnice, ale takřka hned po převozu zemřel. Ze všeho nejvíc teď Andovi leželo v hlavě, jestli Asakavova smrt byla jen nešťastná náhoda nebo nevyhnutelný důsledek událostí. A tatáž otázka se vztahovala i na Mai. Cestou si taky uvědomil, že budova, na jejíž střeše našli mrtvolu Mai, není daleko od nemocnice, kterou právě opustil. Teď měl příležitost se tam podívat a možná to zjistit. A potřeboval se tam vypravit brzy, než všechny stopy na dobro zmizí. Ando zamířil k hlavnímu vchodu, vešel dovnitř a zamířil k výtahům. Ve 14. patře vystoupil z výtahu do temné chodby a začal se rozhlížet po schodech na střechu. A skutečně na konci chodby byly dveře. Ando je otevřel a vyšel na vzduch. Hned vedle dveří byl přímo do zdi zapuštěný žebřík, vysoký odhadem tak 3 metry. Co ji přimělo k tomu, aby se sem nahoru drala, říkal si, zatímco stoupal příčku po příčce. Proč tahle střecha? V okolí stála spousta jiných vysokých budov. Ando slezl z betonového výstupku a došel mezi 2 domečky, které tu trčely ze střechy. V jednom se skrývala strojovna výtahu, ve druhém zřejmě ventilační systém. Mezi nimi se táhl hluboký příkop šachty. Ando postupoval opatrně, krok za krokem, až se dostal těsně k ní. Byla zahrazena ocelovým pletivem, jenže značně děravým. Naklonil se a s rozechvěním hodil do jedné z těch děr v pletivu květiny, které držel v ruce. Pak spojil dlaně a pomodlil se za její věčný klid. Vrátil se dovnitř do budovy a zamířil k výtahům. Jeden z nich právě pomalu stoupal vzhůru. Stiskl jeho tlačítko a postavil se před dveře. Zatímco čekal, přemýšlel o tom, proč Mai na střechu této budovy lezla. V témže okamžiku se otevřely dveře výtahu. Kabina nebyla prázdná, setkal se s pohledem mladé ženy. Hleděla na něj, jako by tu na něj číhala. Nemohl se mýlit. S tou ženou se už jednou setkal za podobných okolností. Byla to tatáž žena, která vyšla z Mají na pokoje a jela s ním výtahem. Jak se tak navzájem prohlíželi, začaly se dveře výtahu mezi nimi zavírat. Žena zvedla ruku a zadržela je. Vás už jsem někde viděla, vidíte? Promluvila a její hlas ho úplně vtáhl do sebe. Byl hlubší, než by podle té útlé tělesné konstituce očekával. Ando stál s otevřenou pusou, dokud se mu z vyprahlých hlubin hrdla nepodařilo vydolovat pár slov. Vy jste sestra Mai? Přál si, aby byla. Protože v takovém případě by všechno dávalo smysl. Žena nepatrně, nejednoznačně pohodila hlavou. Nebylo to ani překývnutí, ani zavrtění. Mohlo to znamenat jak souhlas, tak zápor, ale Ando dospěl k závěru, že chtěla přikývnout. Promiňte, ale z tónu jejího hlasu i jejího výrazu jasně vysvítalo, že by ráda věděla, odkud se znal s Mai. Jmenuji se Ando, lékařská fakulta Fukuzavovy univerzity. Uvědomoval si, že tím vlastně její otázku nezodpověděl. Žena vystoupila z výtahu a aniž pustila dveře, pokynula mu očima,
ať si on nastoupí. Musel poslechnout. Jejím mladným pohybům se prostě nedokázal bránit. Brzy se za vámi kvůli něčemu stavím. Řekla to těsně předtím, než se zavřely dveře. Zatímco výtah pomalu klesal, uvědomil si Ando, že ho spaluje neovladatelná touha. Maj pro něj znamenala předmět prvních milostných představ od chvíle, kdy se mu rozpadla rodina. Ale tohle bylo mnohem intenzivnější. Znervozněn náhlým návalem milostné touhy vyběhl z budovy, chytil si taxík a spěchal domů. V taxíku se znovu zamyslel nad jejími posledními slovy. Brzy se za vámi kvůli něčemu zastavím. Kvůli čemu? Kdy se za ním hodlala zastavit? Měl to brát čistě jen jako společenskou pozornost? Od pitvy Mají už uplynul týden. Byl prosinec a v počasí se najednou naplno projevila zima. Hned ráno si měl jít pod elektronovým mikroskopem prohlédnout vzorky Ryujiho a Majiných buněk. Měl u toho být i Miyashita a taky Nemoto, odborník na práci s tímto složitým přístrojem. Myšlenka na to, co by se mohli dozvědět, poháněla Anda kupředu. Nemoto sám vešel do temné komory a upevnil ultratenký řez do držáčku. Vrátil se a zhasl poslední stropní světlo. Vše připraveno. Všichni tři se zadrženým dechem sledovali monitor. Postupně, jak na ultratenký řez buněčné hmoty začal dopadat elektronový paprsek, otevíral se jim před očima mikroskopický svět. Na čí se teď díváme? Zeptal se Miyashita. Tenhle je Takayamův. Zelený vzor na obrazovce před nimi představoval samostatný miniaturní vesmír. Otočením kolečka se jim otevřel pohled na povrch buněk. Někde tam se schovával virus. Tady byly celé roje. Andovi přeběhlo po páteři zamrazení. Tohle byl úplně nový virus. Žádný podobný nikdy dřív neviděl. Miyashita jen seděl a s otevřenou pusou vzdychal údivem. Ando chápal, jak tenhle virus funguje, jak se nechává unášet cévami až do věnčité tepny, kde se přichytí na vnitřní stěnu přední větve a vyvolá tu mutaci buněk, až se vytvoří nádor. Nechápal však, jak virus, který právě pozoruje, mohl vzniknout prostřednictvím podvědomí oběti. Rodil se přímo uvnitř následkem sledování videokazety. Byl to výtvor mysli. Prsten, že jo? Prohlásil najednou Miyashita. Ando se znovu zadíval na obrazovku elektronového mikroskopu. Nedalo mu tolik práce pochopit, na co tím Miyashita naráží. Jen hledal nejvhodnější přirovnání pro tvar viru. Ano, prsten bylo v skutku trefné přirovnání. Bylo na Andovi s Miyashitou, aby tento zvláštní nový virus pojmenovali a Miyashita svým komentářem vlastně jméno navrhoval. Prstencový virus. Co ty na to? Miyashita chtěl znát Andův názor. Jméno dokonale sedělo, ale právě proto z něj měl Ando nepříjemný pocit. Bylo totiž tak dokonalé, až ho napadlo, jestli se tu opět neprojevila nějaká vyšší moc. Vždyť, jak to celé začalo? Nedělalo mu nejmenší potíže si to vybavit. Přece čísly na novinovém papíře, který vykoukl mezi Ryujiho stehy. 178-136. Dala dohromady slovo ring. Pak našel tu šokující reportáž nazvanou kruh, tedy ring. A teď tohle. Virus ve tvaru prstenu, což je v angličtině taky ring. Nemoto upevnil do držáku ultratenký řez krvinek Mají. A teď se podíváme na Takanovou. Postupně přidávali zvětšení, stejně jako u Ryujiho vzorku. Bez potíží našli, co hledali. Rozhodně to byl tentýž virus. Kroutil se přesně jako ten první. Totéž, pronesli Ando s Miyashitou zborově. Ani jeden z nich si nevšiml ničeho, co by tomuto závěru odporovalo. Ovšem Nemoto, odborník na elektronovou mikroskopii, byl mnohem vnímavější k drobným odlišnostem. To je zvláštní, zarazilo ho, že u Mají je mnohem víc rozpojených prstenů. V Ryujiho vzorku se takové exempláře samozřejmě vyskytovaly také. Vypadaly jako U nebo malí hádci,
ale většina držela pohromadě a připomínala prsteny. U Maji bylo mnohem víc prstenů rozpojených a natažených jako nitky. Pokud běžný virus vypadal jako prsten, pak tento připomínal rozlomený prsten, ze kterého zbyla jen jedna polovina zakončená kamenem. Kámen v lůžku připomínal hlavu, za kterou se kroutí bičík. Výsledný tvar Ando, Miyashita i Nemoto velice dobře znali. Všem třem se zároveň vybavila tatáž věc, ale ani jeden z nich se neodvážil promluvit o ní nahlas. Ando požádal, ať se pod elektronovým mikroskopem prověří vzorky všech obětí videokazety. Výsledky přišly teprve v pátek po novém roce. Včetně Asakavy a Maji zemřelo celkem 11 lidí, kteří přišli do kontaktu s videokazetou. V krvi všech obětí se našel tentýž virus a už se nedalo pochybovat o tom, že právě on měl na svědomí jejich smrt. Co se však rozpojených kruhů týče, dělili se oběti do dvou skupin. V případě Asakavy a Maji měla tvar rozpojeného prstenu plná polovina virů nalezených v jejich krvi, zatímco ve všech ostatních vzorcích byl rozpojený jen jeden virus z 10. Otázkou zůstávalo, co způsobilo, že se viry v jejich krevním řečišti začaly rozpadat. Čím se Maji a Asakava odlišovali od ostatních 9? Napadá tě, co bychom mohli podniknout dál? Zeptal se Miyashita. Zhodil nohy na zem a zavrtěl se na židli. Kdy a kde se Mai dostala do rukou ta videokazeta? Záleží na tom? No, trochu mi to leží v hlavě, rád bych znal přesné datum. Ando si byl víceméně jistý, že kazeta, kterou Mai viděla, byla Ryujiho kopie, ale netušil, jak ani kdy se dostala do jejího vlastnictví. Zjistili to překvapivě snadno. Vzhledem k tomu, že všechny Ryujiho věci, včetně videokazety, putovaly během 2 až 3 dnů po jeho skonu do domu jeho rodičů, mohla je Mai získat pouze tam. A tak Ando zavolal Ryujiho rodině. Ando se zeptal, jestli ji náhodou nenavštívila jistá Mai Takanová. Ano, odpověděla Ryujiho matka, 1. listopadu 1990. Ando si datum poznamenal. Mimochodem, proč vás vlastně Mai přišla navštívit? Matka mu vysvětlila, že Mai pomáhala Ryujimu s nějakou knihou, která vycházela na pokračování v jednom časopise. Mai přepisovala všechny kapitoly načisto a zjistila, že na konci chybí jedna stránka. Takže k vám přišla tu chybějící stránku hledat, je to tak? Ando si zapsal jméno a vydavatele časopisu, v němž vycházel Ryujiho seriál, a pak zavěsil. Začal dávat dohromady hypotézu, která brala 1. listopad jako výchozí den. Viru trvalo týden, než zaúčinkoval naplno, takže se s ní 8. listopadu mělo něco stát. Ando s ní měl domluvenou schůzku na 9. Několikrát jí ten den volal, marně. Dávalo to smysl. Buď byla ve svém bytě a nemohla zvednout telefon, nebo už byla na střeše v šachtě. Potom se Ando vypravil do knihovny do oddělení z periodiky, aby vyhledal časopis s Ryujiho články. Podařilo se mu ho najít. A v čísle z 26. listopadu objevil poslední kapitolu Ryujiho díla, pracovně nazvanou Struktura vědění. Už z toho získal Ando důležitou informaci. Mají se podařilo Ryujiho článek přepsat a odevzdat redaktorovi. Takže v době mezi tím, kdy viděla video a kdy zemřela, se rozhodně setkala minimálně s jedním člověkem. Zavolal do redakce měsíčníku, který články otiskoval, a domluvil si schůzku s redaktorem, jenž měl na starosti Ryujiho dílo. Dojel vlakem do Suidobashi. Odtud šel asi 5 minut pěšky a hledal udanou adresu, až spatřil 11-patrovou budovu Shotoku, Ryujiho vydavatelství. Omlouvám se, že jsem vás nechal čekat. Muž se usmál od ucha k uchu a podal Andovi svou vizitku. Satoshi Kimura, odpovědný redaktor. Ando vytáhl svou vlastní vizitku a řekl: díky, že jste si na mě udělal čas. Mohu vás pozvat někam na kávu? Žádné slušné kavárny tu nikde kolem nejsou, ale máme denní bar přímo tady, pokud vám to nebude vadit. Ando se nechal od Kimury vést a společně nastoupili do výtahu. Bar se nacházel v posledním patře s výhledem na zahradu v centru budovy. Rozhodně jsme přišli o nadaného člověka.
Shodou okolností jsem s Ryujim Takayamou chodil na lékařské fakultě do jednoho ročníku, prohodil Ando a čekal, jaký to udělá dojem. Už ani nepočítal, kolik lidí přiměl touto větou k hovoru. Opravdu? Takže jste pana profesora Takayamu dobře znal? A co víc, vedl jsem jeho pitvu. Kimura vyvalil oči, trochu povystrčil bradu a tiše vypískl. No páně, to je... Ale dnes tady nejsem kvůli němu, řekl Ando, odložil šálek a sepnul ruce na stole. Rád bych se vás zeptal na jednu jeho studentku. Mají Takanovou. Při zmínce jejího jména Kimurovi trochu změkl výraz ve tváři a předklonil se. Co pak je s ní? On to neví, pochopil Ando. Ale dříve nebo později se to stejně musel dozvědět. Víte o tom, že je mají mrtvá? Kimura vyjekl ještě překvapeněji než prve a málem vyskočil z křesla. To si děláte legraci, zvolal Kimura. Mají přece nemůže být mrtvá. Spadla v listopadu do šachty na střeše jedné kancelářské budovy a zemřela tam. Ando s tím mužem cítil jistou spřízněnost, byli oba na jedné lodi. Netušil, jestli je Minura ženatý nebo ne, ale klidně by vsadil, že měl pro Mají alespoň trochu slabost. Vzpomínáte si, kdy jste ji viděl naposled? Zeptal se rychle, aby Kimurovi nedal čas utápět se v žalu. Kimura vytáhl diář z loňského roku a zalistoval jím. 2. listopadu. 2. listopadu. Den poté, co Mai navštívila dům Ryujiho rodičů a donesla si sebou videokazetu. Tou dobou ji tedy nejspíš viděla. Když jste se s ní setkal, nepřipadala vám v něčem jiná? No... Vypadala ten den taková trochu nesvá. Mohl byste být konkrétnější? Byla bledá, držela si před pusou kapesník, jako by bojovala s nevolností. A ještě něco? Víte, měl jsem dost na spěch. Poděkoval jsem jí za rukopis, prohodili jsme pár vět o té chystané knize a pak jsem se s ní rozloučil. Když se Ando ten večer vrátil domů, napustil si poprvé po dlouhé době vanu. Když byl jeho syn ještě naživu, koupali se spolu každý večer. Od té doby, co žil sám, mu napouštění vany připadalo zbytečně časově náročné a navykl si na sprchu. Po koupeli si vyndal fotografie z elektronového mikroskopu a rozvěsil si je na stěnu. Zahořelo mu čelo. Otevřela se maličká škvírka a vpustila dovnitř světlo. Byl to jeden z těch okamžiků, kdy se něco doposud skrytého začne klubat na povrch. Ando se znovu podíval do diáře, na datum, kdy si Mají zřejmě pustila videokazetu. Večer 1. listopadu, 12. až 13. den po menstruaci. Přistoupil o krok blíž ke stěně, pak ještě o jeden, směrem k virům práskajícím svým bičíkem. To je ono. Vypadají přesně jako spermie, které plavou k děložnímu hrdlu. Spermie? Řekl nahlas. Ten den měla ovulaci. Prstenový virus si okamžitě našel nový cíl a místo věnčité tepny se zaměřil na vajíčko. Ando se bez dechu posadil na kraj postele. Tím byla Mají výjimečná. Ze všech žen, které kazetu viděli, jen ona ovulovala. Nespočet částic prstencového viru proniklo do vajíčka a začlenilo se do jeho DNA. Oplodnili vajíčko. Přestože se virus vyvíjel, jeho základní povaha se nezměnila. Přesně za týden oplozené vajíčko dorostlo do plné velikosti a bylo vypuzeno z Majina těla. Proto pitva odhalila důkazy o nedávném porodu. Ale co porodila? Ando už se neovladatelně třásl. Jasně si vybavil ten dotek na své noze. Ať to bylo cokoliv, dotklo se mě to. Když byl u Mají v bytě v tom domnělém prázdném pokoji, byl si jistý, že tam cítí dech něčeho živého. Teď tedy ví, proč nedostala infarkt Mají. Ale co Asakava? To byl chlap, zamručil Ando. Ale třeba i on přivedl něco na svět.
usadil se na sedačku ve voze expresu. Neměl na práci nic jiného, než koukat ven z okna do krajiny. Kolem zvolna míjeli noční ulice. Vlak zpomaloval před poslední zastávkou, nádražím v Šindžuku. Napěl zrak na cedule ve stanici, kterou právě bez zastavení projížděli. Další zastávka bude Sangupši, jeho stanice. Zalitoval, že tam nebude moci vystoupit, jenže expres všechny zastávky před konečnou vynechal. Bude muset dojet až tam a přestoupit na nějaký vlak, který tudy pojede naspátek, aby se o dvě stanice vrátil. Pěkná otrava. Když projížděl stanicí, kam Ando každý den chodil na vlak, přitiskl tvář na okno po levé straně a zadíval se na nástupiště. Šokovaně přitiskl tvář na sklo ještě těsněji. Spatřil na nástupišti ženu, kterou poznával. Už ji potkal po třetí. Poprvé se vynořila z bytu Maji a jela s ním výtahem. Po druhé se setkali v posledním patře budovy, kde byla Maji nalezena mrtvá. Dveře výtahu se otevřely a on jí najednou stál tváří v tvář. A přestože ji viděl jen dvakrát, velice dobře si ji pamatoval. O 10 minut později v Sangubaši vystoupil z vlaku směřujícího do Šindžuku. V náhlém klidu se jejich oči setkaly. Tušení ho nesklamalo. Stála přesně na témže místě jako předtím. Upírala na něj ten nehybný pohled. Tak se znovu setkáváme, řekla. Jako by šlo o pouhou náhodu. Ando o tom pochyboval. Cítil to. Číhala to na něj. Když však teď stála před ním, nemělo smysl snažit se odolat jejímu kouzlu. Společně prošli turnikety a zabočili do vedlejší uličky lemované obchody. Když se ráno probudil, žena v posteli vedle něj se ho okamžitě zeptala, jestli ji vezme do kina, které právě otevřeli. Hleděl na plátno, ale příběh vůbec nesledoval. Z části proto, že byl ještě ospalý, ale hlavně ho rozptylovala její přítomnost. Připomněl si, že se s ní včera večer potkal na Sangubašském nádraží, ale jak se nakonec dostala až k němu do bytu, to si tak docela přesně vybavit nedokázal. Pozval ji do baru před nádražím, kde se jí nad dvěma pivy zeptal, jak se jmenuje. Masako Tanaková. Jsem starší sestra Mai. Od té chvíle měl Ando všechno zamlžené. Nevzpomínal si, kdo s tím nápadem přišel, ale každopádně skončili u něj doma. Později bez otázek zhasla světla. Ten okamžik, kdy všechno potemnělo, v Andovi zanechal silný dojem. O vteřinu později k němu Masako přitiskla své nahé tělo. Když vyšli před kino, Masako zamžourala, potlačila zívnutí a nabídla Andovi rámě. Masako si s neskrývanou zvědavostí prohlížela rohy ulic v Ginze a občas si povzdechla. Příliš toho nenamluvila, ale Ando se vedle ní necítil nějak nesvůj. Naopak, byl upřímně rád, že se o slunném svátku může takhle mlčky procházet po Ginze. Vezmi mě do knihkupectví, řekla Masako. Vzal ji do největšího knihkupectví v Ginze. Masako pobíhala od regálu k regálu a nakonec v knihkupectví čtením ve stoje strávila déle než hodinu. Ando, který tohle neměl ve zvyku, se bezcílně potuloval kolem, až kousek odkaz objevil stoh brožurek nakladatelství Shotoku. Protože přednedávnem navštívil jejich redakci a brožurky byly zdarma, jednu si vzal. Náhle ho vytáhla Masako z knihkupectví. Nepůjdeme na další film? Zeptala se nesměle, ale z toho, jak pevně ho držela za ruku a vlekla ho sebou, bylo zřejmé, že by nesnesla odmítnutí. Sotva Ando strčil klíč do zámku, zaslechl, jak v bytě zvoní telefon. Bylo mu jasné, že už ho stejně nejspíš nestihne, a tak nikam nespěchal. Stiskl kliku. Otevřel dveře do kořán a pokynul Masako, ať jde dál. Masako si tu nechala všechny věci. Evidentně byla rozhodnutá strávit s Andem další noc. Když si začal svlékat kabát, narazil v kapse na brožurku nakladatelství Shotoku. Vytáhl ji a položil na noční stolek s tím, že si ji později prohlédne. Řekl si, že nechá jako první vykoupat Masako, proto strčil hlavu do vedlejšího pokoje. Seděla na okraji postele a svlékala si punčochy. Nechceš se vykoupat?
Vstala. Zároveň zazvonil telefon. Byl to Miyashita, přesně jak si Ando myslel. Jakmile zvedl sluchátko, jeho přítel se rozkřikl. Víš, kde teď jsem? Hlavně mi neříkej, že jsi u mě před domem a chceš jít nahoru. Nebuď blázen. Divadlo, kamaráde, prkna, která znamenají svět. Jsem v kanceláři divadla Povětroň. To jméno mu něco říkalo. Kde už se s ním setkal? Pak si vzpomněl. V kruhu. Tak se jmenoval soubor, s nímž před smrtí hrála Sadako Yamamurová. Co tam pro boha děláš? Až dneska mi došlo, že bychom si měli ověřit jednu věc. No tak už to přece vyklop. Miyashita s tím tedy konečně vyrukoval. Mluvíme o Sadako Yamamurové. Od začátku nebylo nic snažšího, než zajet si Sadako omrknout. Ando si vyvolal obraz Sadako. Díky kruhu měl v mozku uloženou poměrně jasnou představu její podoby. Vysoká a štíhlá s nevelkými ňadry, ale dokonale vyváženými proporcemi. V tváři působila poněkud oboupohlavně, ale měla dokonalé oči a nos, na kterých by rozhodně nic neměnila ani kdyby mohl. Představoval si ji jako nepřístupnou krásku. Sebral v sobě trochu odvahy a zeptal se. No a? Ukázali ti ty fotografie? Vypadá jinak. Ten obličej je jiný. Nevím, jak bych ti to přiblížil. Sadako Yamamurová na fotkách není ta, koho jsem si představoval. Je krásná, to jistě, ale jak to jen říct, do háje, už mám skoro prázdnou kartu. Poradí si tvůj fax s fotkami? Zeptal se honem Miyashita. No, potvrdili mi, že ano. Fajn, tak já tě je nafaxuju. Chci co nejdříve vědět, jestli ti taky bude připadat jiná, než jak jsi si představoval, nebo jsem se jenom... Ando si nechal projít hlavou, co mu Miyashita právě sdělil. Naprosto chápal jeho rozrušení. Ando se ohlédl k faxu. Zatím nic. Odvrátil pohled. Zrak mu padl na brožurku vydavatelství Shotoku. Zvedl ji a začal v ní listovat, aby si ukrátil čekání. Úplně dole stál menším písmem seznam knih chystaných na březen. Zahleděl se na třetí titul od spoda a šokovaně vyvalil oči. Vyjde v březnu. Kruh Junichiro Asakawa. Kultovní horor, u něho štuhne krev v žilách. Ando nechal brožurku vyklouznout z ruky. On chce tohle vydat. Ale to nesmí jít do tisku, zvolal Ando nahlas. Při nejmenším musí Junichira přinutit, aby vydání oddálil aspoň do té doby, než se prokáže, že je kruh neškodný. Je to jeho lékařská povinnost. Původní videokazeta se šířila vždy jen po jedné kopii. U vydání knihy se jednalo o čísla úplně jiného řádu, při nejmenším 10 000 výtisků. V tom horším případě 100 000, možná i miliony výtisků rozeseté po celé zemi. Zazvonil telefon. Ando zvedl sluchátko a když se ujistil, že se jedná o příchozí fax, stiskl na něm tlačítko start. Miyashita mu posílá ty fotky. Ando stál nehybně nad ním a upíral pohled na papír, který z černého stroje pomalu lezl. Vycítil, jak se mu někdo blíží ze zády a otočil se. Byla to Masako jen v kalhotkách. Fax zapípal na znamení, že dotiskl. Ando vykřikl. Žena na fotografiích se skutečně lišila od toho, jak si ji představoval, ale kvůli tomu se tak nevyděsil. Fotografie zachycovaly ženu, která tu právě stála za ním. Vzala mu papír z ruky a prohlédla si ho. Ando na ní jen bezmocně zíral, jako malý kluk, který dostává vyhubováno od matky. Konečně se mu podařilo vypravit z hrdla pár slov. Ty jsi Sadako Yamamurová, žádná Masako, žádná sestra Mai. To byly lži. Andovi zčernal svět před očima. Poprvé za bezmála 35 let svého života omdlel. Byl v bezvědomí jen necelou minutu. Ale i to stačilo, protože si v hlavě nějak nedokázal srovnat fakta, před která byl tak nečekaně postaven. Přestal myslet úplně. Bez hnutí hlavou Andu pomalu přejel očima po pokoji. Pak se opatrně posadil,
Právě když začal přemýšlet o tom, jestli ho jen nešálili smysly, někdo zastavil vodu. Mimoděk zadržel dech. Sadako Yamamurová. Nespouštěl z ní zrak. Co jen má udělat, aby unikl jejímu kouzlu? Na to existovala jediná odpověď. Utéct. Dostat se odtud. Sadako mu nijak nebránila. Následovala ho jen očima. Když už ho od ženy bezpečně dělilo několik metrů, vyrazil ke dveřím a vyklopítal ven. Rozběhl se k nádraží. Jeho jediná naděje byl Miyashita. Přijal od Miyashity sklenku brandy. Co se stalo? Zeptal se vlídně Miyashita. Ando mu vypověděl, co všechno se mu od minulého večera přihodilo. Když domluvil, padl na záda na postel a zapištěl jako komár. Dávám se podat. Vysvětli mi to. Nic nechápu. Zasténal. Páne, jo. Bručel si pro sebe Miyashita, dočista vyvedený z konceptu. Základní otázka zní, kde se tu Sadako vzala. Řečnický tón naznačoval, že Miyashita už zná odpověď. Právě, to mi pověz, kde se tady vzala. Porodila ji Mai Takanová. Videokazeta přece pocházela ze Sadačiny mysli. Mai si ji pustila v den, kdy měla ovulaci. Do těla se jí dostal prstencový virus a oplodnil její vajíčko. I když oplodnil, asi není to pravé slovo. Přesněji řečeno, jádro Majina vajíčka nahradili geny Sadako Yamamurové. Krom toho bychom neměli zapomínat, že v tom všem sehrál zásadní roli virus pravých neštovic. Těsně před smrtí se Sadako nakazila virem od Jotara Nagá. Patrně s ním tam na dně studny pomalu splývala v jedno, až po určité době směs dostatečně uzrála. Konečně byla hádanka rozřešena. Jinými slovy, existovaly dva exity. Jedním byla Sadako, druhým reportáž Kruh. Proto zůstali Mai s Kazajukem ušetření smrti ucpáním věnčité tepny. Dokud měli schopnost rodit, dalo by se říct, mohli si uchovat život. Dávalo to smysl. Zatímco v Mai zamířil prstencový virus do dělohy, v Kazajukem zamířil do mozku. Nebyl to v podstatě Kazajuki Asakawa, kdo napsal Kruh. Byl k tomu donucen. Miyashita se plácl do kolen a vstal. No, tak půjdeme. Počkej, kam? To je snad jasné, ne? Přece k tobě. Vkročil do bytu a rozsvítil. Skutečně tu nikdo nebyl. Pak si Ando všiml na stole pod oknem ležícího otevřeného zápisníku. Vstal a zvedl ho. Co je to? Zpráva od Sadako. Miyashita zalapal podechu. Přestože ho o to Ando nepožádal, začal číst nahlas. Drahý pane Ando, protože vás už dále nechci děsit, rozhodla jsem se nechat vám tu dopis. Vím, že je to poněkud staromódní. Snažte se ho prosím číst s klidnou myslí. Jistě už jste sám přišel na to, odkud jsem se tu vzala. Pro své znovu zrození na tomto světě jsem si vybůjčila lůno ženy jménem Mai Takanová. Můj otec pracoval jako docent medicíny na jedné univerzitě a když jsem ho navštěvovala v sanatoriu v Jižním Hakone, kde se léčil, často se mnou mluvil o otázkách dědičnosti. Díky tomu vím něco málo o genetice. Možná je to mylné tušení, ale říkám si, jestli se mi náhodou prostřednictvím mých duševních schopností nepodařilo otisknout do něčeho svou vlastní genetickou informaci. Když nad tím teď tak přemýšlím, jsem si poměrně jistá, že jsem si na prahu smrti přála, aby má genetická informace zůstala v té či oné formě neporušená. Má psyché, jež kdysi zemřela v té studni, se postupně znovu formovala v těle Mai Takanové. Jak se blížil okamžik mého porodu, začala mě trápit jedna věc. Až se narodím, co se stane s tělem Mai? Vrátí se do něj její duše? Stane se to tělo zase celou Mai Takanovou?
Z nějakého důvodu jsem měla pocit, že ne. Začala jsem o tom vypůjčeném těle přemýšlet jako o své kukle. Stejně jako kukla nemůže vést vlastní život, když ji opustí motýl, musela jsem odložit i toto tělo, které pro mě ztratí užitek. Vyvstávala tedy otázka, kde se mám narodit. Kdybych se narodila v jejím bytě, musela bych se potom zbavovat tlející mrtvoly. Vzhledem k tomu, jak rychle rostl můj plod, usoudila jsem, že velice brzy dosáhnu dospělosti a budu potřebovat nějaké bydliště. Byt Maj mi připadal jako nejrozumnější volba. Což znamenalo, že jsem se musela narodit někde z dohledu sousedů, někde, kde jsem mohla zanechat kuklu a vrátit se už sama. Ta střecha mi dokonale vyhovovala. Uvázala jsem ke kovovému roštu provaz a spustila se do šachty. Narodila jsem se na tento svět přesně podle plánu. Během týdne jsem dorostla do věku, v němž jsem zemřela. Je mi záhadou jak, ale zůstaly mi všechny vzpomínky z minulého života. Snad se vzpomínky nezapisují do záhybů mozku, ale ukládají se do genů. Cítila jsem však, že hluboko v těle se přece jen v něčem liším od svého bývalého já. Nyní jsem dokonalý hermafrodit. Ba co víc, muž ve mně může ejakulovat. To jsem zjistila během té noci s vámi. Za prvé, chci, abyste nijak nebránil vydání kruhu. A chci, abyste nijak nezasahoval ani do ničeho jiného, o co se možná pokusím. Chci, abyste se mnou spolupracoval. Prosím, poslechněte mě. Nemám v úmyslu vám vyhrožovat, ale musím vám sdělit, že pokud se postavíte proti mně, stane se vám něco hodně ošklivého. Je mi však jasné, že jste statečný muž a možná budete mít chuť mi odporovat i za cenu riskování života. Proto vám za vyhovění mým požadavkům chci nabídnout odměnu. Nic není zadarmo, že? Jak byste se tvářil na to, kdybych vám sdělila, že vám mohu nabídnout to, po čem toužíte ze všeho nejvíc? Totiž... Miyashita přestal číst a podal zápisník Andovi, aby se na vlastní oči podíval, co následuje. Co mám dělat? Dal se do pláče. Nedokázal se sám rozhodnout. Promysli si to. Pokud Sadako skřížíme plány, na místě nás zabije. Prostě si najde jiného pomocníka, nic víc. Myslíš, že bych s ním měl spolupracovat? Co jiného ti zbývá? Ze dne tak slunečného, až se nechtělo věřit, že je stále ještě období dešťů, se Ando vypravil na pláž. Přesně před 2 lety právě na tomto místě zemřel jeho syn. Ne, že by si Ando na tom výročí nějak zakládal. Loni tady v tento den nebyl, ale dnes měl k návštěvě dobrý důvod. Seděl na náspu, odkud měl výhled dolů na pláž. Do tváře se mu opíraly už takřka letní sluneční paprsky. Zaclonil si dlaní oči a zamžoural na malou postavu, která si hrála u moře. Ando od ní nedokázal odtrhnout pohled. Najednou jakoby zaslechl své jméno. Rozhlédl se, aby zjistil, jestli se mu to jen nezdálo. Spatřil podsaditého muže, který po vrcholku náspu mířil přímo k němu. Muž se posadil těsně vedle Anda. Nazdar. Dlouho jsme se neviděli. Ando neodpověděl. Ani se muži nepodíval do očí, jen dál sledoval postavičku hrající si na pláži. Jak jsi věděl, že budu tady? Zeptal se nevzrušeně. Miyashita povídal, že je dnes výročí smrti tvého syna. Zbytek jsem si domyslel. Mám tě dokonale přečteného. Zasmál se. Ando měl co dělat, aby se ovládl. Co chceš? Pohlédl na Ryuchiho Takayamu, kterého sám pomohl znovu přivést na svět. Ryuchi upíral zrak před sebe, takže si ho Ando mohl prohlédnout z profilu. Přál si mu nahlédnout do hlavy, vědět, co se v ní odehrává. Postavička dole u vody vstala a zamávala Andovi. Když chlapec uviděl, že na něj Ando kýve, vykročil k němu.
cestou kopal do písku. Pěkný kluk. Ando nepotřeboval, aby mu to Ryuji říkal. Samozřejmě, že je Takanori pěkný kluk. Byl to klenot. Nenahraditelný poklad, který už jednou ztratil. Poklad, kvůli kterému zradil lidstvo, jen aby ho znovu získal. Sadako mu odměnou za pomoc nabídla oživení jeho syna. A v pramínku vlasů, uloženém mezi knihami, měl pečlivě uschovanou synovu DNA. Bez původních synových buněk by oživení nebylo možné. A co teď tedy plánujete udělat se světem? Zeptal se Ando. Můžu ti říct, co se stane v nejbližší budoucnosti, ale potom... Nevím. Kruhu se prodalo přes 1 000 000 výtisků. Dokonce z něj budou číst v rozhlase a natočí podle něj film. Film? Podle Kruhu? Na roli Sadako uspořádali veřejný casting. A kdo myslíš, že roli Sadako dostal? Sadako. Osobně. A jaké to bude mít následky? Ando nedokázal odhadnout, jak velký trhák by z toho mohl být, ale nedalo se pochybovat o tom, že na film do kina půjde i dost žen. A ty, které budou právě ovulovat, potká stejné neštěstí, jaké zabilo Mai. Za týden všechny porodí Sadako a jejich vlastní tělo zůstane někde ležet jako opuštěná kukla odsouzená k rozpadu. A pak se film dostane do videopůjčoven a pak i do televize. V skutku lavinová reprodukce. A všechny nové Sadako budou moci sami rodit děti bez cizí pomoci. Sadako vymyslela způsob, jak si omotat celý svět kolem prstu. Sadako se bude rozmnožovat prostřednictvím médií. Přestal se konečně smát Ryuji a vstal. Ty už jdeš? Je na čase vyrazit. Co ty teď budeš dělat? Co bych mohl dělat? Najdu si opuštěný ostrov někde z dosahu médií a vychovám tam svého syna. To jsi celý ty. Já se s potěšením podívám na konec lidstva. Až dojde na samé hranice svých možností, kdo ví, třeba na nás vůle ukrytá pod lidskou moudrostí začne tštít svůj hněv. A o to bych nerad přišel. Ryuji vykročil po náspu.